Zahajuji tímto jednání zastupitelstvo města Mnichova na Hradiště. Konstatuji, že z 23 zastupitelů zvolených je právě přítomno 18. U nich jsou zastupitelé Beran, Pacov, Čermák, Luka a Jirásek z pracovních či osobních či zdravotních důvodů. A později zatím se nikdo nenahlásil. Takže musím mít 18. Také konstatuji, že zasedání zastupitelstva města Mnichova Hradiště je pořizován individuální záznam, který bude s ohledem na ochranu osobních údajů za účelem informování veřejnosti o průběhu zasedání zveřejněn na internetu. Tak na to tak učí, nebo jsem prosím, poprosil trošku níž, aby uděláme už ale na začátku. Ověřovateli zápisu ze zasedání zastupitelstva dne 11.12.2017 byli Miroslav Kolmezník a Rubin Panuch. Nicméně, bohužel se chceme omluvit, protože k ověření zápisu nedošlo a důvodem je důvodná nemoc paní Libichové, která je už vlastně od půlky prosince pár dní po jednání zastupitelstva na neschopence a stále jsme to ještě nevyřešili. Vypadalo to, že už jsem měla dávno návštěv a bohužel ta nemocnost trvá, takže k tomu přistoupíme teďka tento týden už asi z našich zdrojů. Já se chcem omluvit, ze zákona je to v pořádku, takže oba věřovatele budeme informovat, jen budeme mít zápis hotový. A současně bych chtěl zápisem z dnešního jednání pověřit paní krajnici Kamilu Radkovou a věřím, že tímto i ten současný zápis budeme mít rychleji. A paní Lichové, přeji rychlé uzdravení. Současně přistupme ke schválení návrhové komise, která má za úkol v případě reformulace usnesení tyto připravit. Navrhuji paní Věru Dandovou, jestli souhlasí, už sedí na svém místě, souhlasí, děkuji. A paní Lenku Sosnovcovou, která ano, pokývnutím souhlasí a také už je na správném místě. Současně taky vítá naše skrutátory, dneska pan kolega Záhor a pan kolega Podlipský, kteří budou zaznamenovat naše hlasování jmenovité. Chtěl bych také pověřit a jmenovat. Aha, omlouvám se. Teďka jsem trošku osamovat, musíme odsouhlasit a hlasovat o návrhové komisi, tedy paní Věra Nadová, paní Lenka Sosnovcová, kdo je pro, kdo je proti. Zdržel se návrhová komise. Takže návrhová komise je schválená s souhlasem 16 zastupitelů, nikdo nebyl proti, dva se zdrželi. Děkuji, usnesení bylo přijato a jako uřadatel zápisu z dnešního zasedání navrhuji pana Tomáše Ježka, Františka úředníka z Petropánu. Děkuji, kdo je pro, proti, zdržel se. Takže 16 pro, proti nebyl nikdo a dva se zdrželi. Děkuji, usnesení bylo přijato. Přistupme k programu. V programu podle vyhlášení jenom dopřejmě dělat formální změnu. Ze zvyku jsme nechali body o výborech na konci, ale už posledně jsme je vlastně předsadili, takže navrhuji, aby ten bod informace z výboru zastupitelstva byl předřazen na bod číslo 3. A, takže je to spíš formální změna. Máte ještě něco do programu? Pokud tady by byl pro takový program, kdyby pouze ten číslo 3 byl předřazen, kdo je pro, zdržel se, proti. Takže 18 pro, nikdo se nezdržel, nikdo nebyl proti. Děkuji, tím máme zahájení za sebou a vrhneme se na bod číslo 2 a tím já si chci rozhodnout to poskytnutí finančního dar mateřské škole Březina, jestli to chceme zařadit do programu nebo nikoliv. Tak, máme tady paní Kolmezníkovou, jsme se to bavili. Oficiálně do programu jako takového.
Navíc jsem já ještě vybrala na 16 z 10, takže tím se to trošku zkomplikovalo, takže jsme se akorát také dohadovali, pokud budete tam přístupit, myslím, že by se to tak projednalo teď, ale jinak, když byste nechtěli, tak se to může dát, až na to příští zastupitel zkusí, že paní ředitelka si může vyčkávat, no. Ještě řeknu takto. Bude velký konstitut tady na příště, ale máme. No, tak jsem si nepovedala. Pokud by to měla být komplikace pro zastupitele, tak to by mě přeložíme, pokud si myslí, že by to problém nic neměla, já si myslím, že asi problém nic neměla. Dobře, tak já beru takto. Děkuji Václav za tento připomněn. Jenom jde o bod ten, že pokud máme děti z našeho katastru v jedné školce, tak přispívá na té školce na provoz, kde by se jednalo 8 dětí a navýšení příspěvku ze 4 na 5 tisíc, že to bylo 5x 8, což vychází na 40. Obvykle teda dává na úrovni 5 tisíc, jestli chceme slyšet ještě tohle, co teda nemůžeme. Obvykle dáváme okolo 5 tisíc, bylo by jsme ještě dávali 4. Ale že to 4 tisíc dáváme v těch 5 let. Takže můj návrh, dostali jsme tento příspěvek, ten bude zvýšit na 5 tisíc. A obvykle v těch mateřských školkách je méně žáků, takže to prostě kompetence rady, když se schvaluje třeba pro 4 na 5 dětí nebo 6, tak to většinou dáváme do rady. Dobře. Teďka to je větší částka, teďka pokud bychom chtěli rád, kdybyste byli teda strachlí, to bude nějaký 5 tisíc, nebo to bude 4 tisíc. Dobře, zastupitelné návrhu, tady my jsme to ještě dali před uznání, jako poslední volty, tam oficiálně zápisu. Já ještě si to mohu, já předpokládám, že tady mluvíme, my jsme se o tom bavili s kolegyní, bavíme se o roku 2018, předpokládám celým roku. Vzhledem k tomu, že teda by tam mělo dojít k výstavbě tady naší školky, jestli v tím březni to budeme potřebovat, jestli bychom tady se neměli bavit o nějakém částečném podílu, to znamená do konce jakoby letošního školního roku. Rozumíme si? Já tomu rozumím, jo, ale jenom jako přesněla, že většinou ten školní rok je od září do září. A ta paní učitelka tam má od září a oni jsme ji nedávali na ty 4 měsíce. Jo, takže to je jakoby zpětně. No je to prostě na jeden školní rok, ale není se to špatně jako. Dobře, v pohodě, tak já jsem se domníval, že mluvíme o celém roku, nebo o roku 2018, leden až prosinec a nedávalo by to logiku vzhledem k tomu. Že by to dávat letos, ale v podstatě ty všechny děti už nemám od září do toho července nebo srpna. Tak, dobře, takže navrhu to dát jako bod číslo 10 a různé a závěr posunout. Takže my jsme to vyzvali takhle. Kdo je pro? Kdo je proti? A zdržel se. Takže 18 pro, nikdo nebyl proti a nikdo se nezdržel. Tak, a než přistoupíme k tomu dva, tak jenom jednu technickou informaci, kterou budeme mít k další bodu. Chtěli bychom, protože k dnešního jednání je programu, jsme nezařadili dva body. Jeden, který byl slibován, to byl tato diskuze, nebo usnesení o schválení či neschválení, koupit pozemku v ulici Víta Nejedlého, to je tady ten rohlý. Důvody jsou takové, že my jsme měli dojednanou schůzku s archeologickým, se zástupcem archeologického úřadu a ta byla nejdřív posunutá a dneska zrušená a my jsme nechtěli dát kusá informace. Takže prostě nemáme. A k tomu máme k tomu sítě, máme k tomu další varianty, máme pohledy některých investorů, ale máme to poslední, což je mimochodem to nejdůležitější, že všichni investoři do toho pozemku vstupují právě z důvodu archeologie. Takže toto jsme na dnešek nezařadili a chtěli bychom nás pozvat na pracovní jednání zastupitelstva. Současně na to pracovní jednání zastupitelstva bychom chtěli rozseknout finálně tuto budovu. A máme tady navržené dva termíny, takže to pošleme, napište prosím vás, který z těch termínů vám nebude. Pokud napíšete žádný, napíšte žádný z těch dvou, tak budeme hledat na konci tohoto jednání. Takže pracovní jednání zastupitelstva, byly tam tři věci, ten pozemek k
jsem se bavil o tom jezero, tady naproti rozmluvení, ale na stavu svých vůzů, dosah rekonstrukce Kumbole Soro a současně bychom k tomu přestali financování investice a rekonstrukcí v letech 2018 až 2019 a 2025. To je v zásadě, jak se bude vyvíjet rozpočet, na co všechno bude mít, abychom se mohli kvalifikovaně rozhodnout, jestli chceme to největší variantu toho klubu nebo menší. Tak posílám. Tak, takže program máme schválený, včetně aktualizace na trhu, informace o výboru zastupitelstva a na desítku příspěvek finančního výboru na Mateřské škole Březina, 10.1. závěr. Bod číslo 2 je zpráva o činnosti rady města. Klasicky, ale se setkáváme každý týden v pondělí, někdy i jednání zrušeno, pokud na to vyjde, že se bude potkat do 14 dní. Většinou takové štěstí máme zveřejněno na internetu. Pokud je někomu něco nejasné, tak povídejte. Jde pouze dostat to soberem ředění. Pokud není do této rozpravy žádný příspěvek, tak usnesení zní zastupitelstvo města bere na vědomí zprávu činnosti rady města za období od 11.12. do 12.2017 do 12.2018. Je pro? Je proti? Zdržel se? 18 pro, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel. Děkuji, že jsem byl přijato. Přistupujeme k bodu číslo 3, to je ten aktualizovaný informace o výboru zastupitelstva. Požádal bych o nejdřív o zprávu kontrolního výboru, pan zastupitel Forst. Kontrolní výbor zasedal 7.2.2018. Jediným bodem programu byla výboru uplatnění usnesení zastupitelstva za druhé pololetí roku 2017. Zápis máte na plném shledu v písemné podobě. Ten byl zítra na nedostatku a není tam žádný návrh usnesení zastupitelstva. Děkujeme v rámci kontrolu. Územní plánování. Takže já mám jednak teda informaci k jednání výboru pro územní plánování, které proběhlo 16. ledna, kdy předmětem vlastně bylo vydání stanoviska nebo názor výboru na předložené dopravní studie, které zpracoval pan architekt Černý, autor návrhu územního plánu, nebo teda jako subdodávku od svých dopraváků. Takže výbor se poměrně podrobně zabýval předloženými studiemi a vlastně vydal ne stanovisko, ale svůj názor na ty studie, které předložil zpracovateli návrhu, který je vlastně do návrhu zapracoval. Zápis z jednání výboru je také v datovém skladu, máte ho tam k dispozici, takže pokud by ještě byl nějaký dotaz, asi nemá smysl, abych vás tady seznamovala s podrobnými řešeními těch studií, byly čtyři a vlastně slouží jako podklad pro zapracování do řešení dopravy právě územního plánu. Pak mám pro vás informaci z průběhu pořizování územního plánu, kde tedy bohužel došlo k dvěma takovým neúplně příjemným okolo událostem. Jednak je to teda posun zpracování návrhu na základě požadavku zpracovatele a další je, že jsem dneska obdržela ještě vyjádření paní pořizovatelky k tomu, že změnou nebo novelou stavebního zákona došlo ke změně právních předpisů, které budou mít vliv i na vlastně návrh územního plánu, to znamená, že by se měly promítnout do zpracovávané textové části územního plánu, což se vyžádá asi nějaký čas navíc. Plus tady zpracovatel nás požádal o prodloužení termínu, kde teda jsme, ač ne úplně nadšení, ale vyhověli, protože naším společným zájmem je teda územní plán dotáhnout. Jeho požadavek je na zhruba měsíční prodloužení termínu, protože vlastně již koncem ledna mělo město obdržet upravený návrh, což se nestalo a byli jsme požádáni o teda měsíční posun, s tím teda, že došlo i ke změně legislativy.
To bude mít pravděpodobně vliv i na další harmonogram projednávání, kdy jsme předpokládali, že při veřejném projednání na jaře a případném druhém v létě bychom na podzim mohli návrh schválit. Takhle se první veřejné projednání návrhu schyluje spíš někde v první polovině roku, ale v té druhé části, to znamená červen, nejlépe. Budeme se o tento termín pořád snažit, bohužel pak je tedy ohrožen termín definitivního schválení návrhu, takhle to vypadá, že by to vlastně přišlo už na nové zastupitelstvo. Nicméně to ambici nevzdáváme a aspoň to první veřejné projednání se budeme snažit uskutečnit tady v tom složení a posouvat prostě celý ten proces dál. Takže to je k harmonogramu a pak jsem vás chtěla ještě informovat o jedné věci, kdy v rámci městského úřadu bude ustanovena pracovní skupina, která by se měla věnovat problematice letiště, protože v rámci jak jednání rady, tak vlastně připomínek návrhu územního plánu jsme se setkali vlastně s požadavky provozovatele a vlastníka letiště, které jsme vlastně, kdy teda přišla připomínka na zapracování do návrhu rozšíření pásu dráhy z důvodu prostě technických parametrů letiště. Zatím město tady té připomínce nevyhovělo a v rámci toho, aby došlo k nějakému posunu a aby vlastně město mělo nějakou vyjednávací pozici pro další budoucí provoz letiště, měla by fungovat tato pracovní skupina, která se bude celou problematikou zabývat a až na základě vlastně nějakého finálního materiálu nebo případně smlouvy, která by byla uzavřená mezi městem a provozovatelem letiště, by bylo možné případně překlopit tady ten požadavek do územního plánu. Takže to je problematice této pracovní skupiny, možná k ní bude mít třeba víc informací pan starosta. Takže to je zatím ode mě všechno a pokud mám tu nějaké dotazy, tak jsem k dispozici. Tak, otevírám rozpravu, jestli máte jednu otázku. Jsem chtěla zeptat, kdo tvoří nebo kdo jsou členové té pracovní skupiny ohledně toho letiště. Já jsem říkala, že se začíná tvořit, takže pověřenou pracovnicí na městském úřadu je paní Kateřina Beránková a vlastně která má na starosti krizové řízení a vlastně bude teprve jakoby personální obsazení se teprve tvoří. Jo? Měli by tam být jak členové zastupitelstva, tak prostě budeme se snažit oslovit i odbornou veřejnost. Já jsem si myslela, jestli by nebylo vhodné oslovit i jakoby třeba členy ostatních výborů dotčených obcí tím provozem vlastně toho letiště, protože aby mohli vznést připomínky právě, to by byla asi vhodná pracovní skupina tady pro ty naše připomínky. My jsme dohodli s panem starostou z Březiny, který byl součástí té skupiny, kterou se to nejvíc dotýká. Tam už ta dohoda je. Tak jsem tam chtěl někoho ze územního plánování, někoho ze stavebního úřadu. A ta skupina by se vlastně setkala na hodile. Cílem je dojít k nějakému jednoznačnému řešení ze strany samosprávy. Toto jsme hodně chtěli akceptovat, toto už ne. A to za garance Úřadu pro civilní letectví, aby jsme měli prostě nějaké jasné bariéry pro toho investora, který přichází z nahodilé poměrně vždycky na nějakém horizontu na radnici a snaží se někam dostat, aby jsme neradili, aby se dostal dál, než k tomu, že tam nějaké malé biznesové vítání, což tam dneska probíhalo. Takže tam. Až bude mít ten systém, měl by to být odborná kostra a tím budeme přizvávat zastupitele a možná ještě jsme zvažovali právě, že uděláme nějaké ty setkání jako dva hlavní starostové, no, kteří vždycky pak přizvám ještě další a říkám, tak to vlastně děje, třeba paní starostka z Bosny, která tam má ten vrch mužský, že se to dotýká, budou pracovat na testu a tak dále. Takže děkuji za připomínku.
pokud je to všechno, tak finanční výbor pan zastupitel Jirásek Takže finanční výbor se sešel ve středu 6. února, účastnil jsem se já a předseda inženýr Jásek, paní inženýrky Kolomazníkové. Všechny ty body rozpočtové opatření jsme podrobně probrali, protože jsme byli jenom dva, jak jsme měli dost času, tak si to říct. A přijali jsme jednoznačně doporučení ke schválení. Tak děkujeme. Tak, máte ještě někdo teďka? Pokud ne, tak usnesení by mělo být, že Svitoz města bere na vědomí zprávy z výboru kontrolního, výboru finančního, výboru pro územní plánování. Kdo je pro? Proti? Zdržel se? 18 pro, nikdo nebyl proti, ani se nikdo nezdržel. Děkuji. Tímto máme svou bod číslo 3, přesunul si bod číslo 4, to jsou přehody hloupostí. Děkuji pana vedoucího komunálního hospodářství městec, pana Pavetrále, o prezentaci těch jednotlivých. Dobré odpoledne. Bod 1. Žádost o prodej pozemků na celém číslo 438 katastrálním územím Michova hradiště. Podrobnosti mám to uvedené v důvodové zprávě, jedná se o pozemek s obývanými jatkami a takhle protipovodňové hráze. Žadatelka žádá pozemek o výměře 703 metrů čtverečních. Komise správy majetku prodej nedoporučuje. Rada města usnesením číslo 17 ze dne 20. ledna neschválila zveřejnění záměru na prodej tohoto pozemku. Takže návrh usnesení. Zastupitelstvo města neschvaluje prodej pozemku parcelní číslo 438 po výměře 703 metrů čtverečních horná půda katastrální území Michovo hradiště paní R.D. Michovo hradiště. Tak, kdo je pro? Proti? Zdržel se? 18 pro, nikdo nebyl proti a nikdo se nezdržel. Bod číslo 2. Žádost o prodej pozemku parcelní číslo 23/16/1 katastrální území Michovo hradiště. Žádost paní L.G. o odkup pozemku výměře 622 metrů. Jedná se o zahradu na dětském středisku v současné době užívanou z části spolkem Nezám a z části soukromými uživateli formou nájmu. Komise prodej pozemku nedoporučuje. Rada města nedoporučila zastupitelstvu města prodej předmětného pozemku. Jaký dotaz? A zastupitel Kroblo? Já bych spíše jakoby okrajově k tomu, jestli by nebylo dobré zamyslet se na tím, že třeba konkrétně tenhle pozemek, až to je předsíla, neznám vůbec paní LG, ale přijde mi, že v té lokalitě dané, které je, tak vlastně nevím úplně, jestli my jako město tam chceme něco stavět, ale nabídka toho, že by se tam vytvořila nové zdravotní zařízení, nová ambulance, oční, navíc to je teda v prostoru, kde zdravotní středisko je komplexně v tom daném, v té dané lokalitě jakoby městském ucelení. Takže já bych chtěl navrhnout, aby jsme konkrétně prodej tohoto pozemku úplně nezamítali, tím nechci říct povolovali, ale nechali si vytvořit nějakou podrobnější studii od paní LG, co by s tím zamýšlela nebo co by tam chtěla dělat. Eventuálně to, jestli třeba město by v tomhle mohlo být nápomocno, mohly tam třeba vzniknout nějaké další ordinace, další prostě využití pro zdravotní obslužnost města a
třeba s tím, že město tam má v plánu stavět bytové domy nebo bytové prostory, jestli třeba patří něco takového nemohlo vzniknout, a myslím si, že úplně to zamítnout, aniž bychom k tomu měli nějaké blížší informace, bych nedoporučoval. Myslím si, že to není špatný nápad, je to, aby tam vzniklo něco takového, takže za mě jestli by byla varianta to úplně neodkládat, tvrdím, že jako je to dobře nebo špatně, ale nechat si k tomu dát nějaké blížší vysvětlení a blížší varianty toho, co by tam ona zamýšlela, po případě tomu dát nějaké stanovisko následně. Já jenom podpořím názor mého předřečníka. Jde o to, že víme, že v dnešní době na malá města získat praktiky lékaře a natožpak odborné lékaře, aby se udržela vůbec dostupnost lékařské péče na malém městě, je problém. Pokud by tady byla jaksi ta investice daná, tak by pravděpodobně to poskytovalo garanci, že skutečně ten oční lékař to bude dostupný a že bude dostupná a dosažitelné i pro třeba pro starší občany absolvovat přímo v Mnichově Hradišti nějaké jednoduché lékařské zákroky. Takže také jsem pro toto neodmítat jednoznačně a nechat tu možnost minimálně otevřenou do budoucna. Tak, pan zastupitel Kolozník. Já bych možná chtěl vysvětlit stanovisko Komise správy majetkového rozvoje města. Komise doporučuje ze dvou důvodů. Jednak město je provozovatelem vlastně bývalé polikliniky, kde jsou ordinace vybudovány. A nevím, jestli bylo úplně dobré, aby město mělo svoje zařízení, které bude zřejmě prázdnoto a na druhé straně teda umožňovalo soukromým osobám postavit nové zařízení vlastně stejného významu, jako tady je. A druhý důvod, který jsme si říkali, že město pořád nemá zváženo, jak s tím pozemkem naložit dál. Už jednou se takovýto prodej uskutečnil, ale zastupitelstvo byl schválen, nakonec k němu nedošlo. Takže město by se mělo dobře rozmyslet, jak s tím naložit. Pak tam bylo ještě taky hledisko, které jsme uplatňovali, že ta paní, která o to má zájem, vlastně vlastní nemovitost, která sousedí s ním, čili my se domníváme, že tam toho prostoru pro budování podobného zařízení není málo. Čili to je ten důvod, proč jsme dávali nedoporučení. Tak já s dovolením teď, abychom tady nepředávali ještě týden, budu mluvit Dana za oba, protože jsme se už domluvili předtím. Takže já musím souhlasit s tím, co tady říkali kolegové, ve smyslu toho, že tady bychom podpořili spíš, aby tady vznikaly tyhle ty aktivity, jako oční ambulance, prostě jakékoliv aktivity tohoto směru, protože dneska skutečně obce bojují o to, aby měli zdravotní ambulance co nejširší a aby nemuseli občani dojíždět zatím do Mladé Boleslavy nebo kamkoliv jinam. A já sice chápu to, co tam říkal pan kolega Kolovazník, že paní doktorka skutečně vedle ta budova je její. Já jsem se tady na to před chvílí ptal kolegy Forsta, který nám tady z části to osvětloval. Přesto si myslím, že tohle je věc, která by měla jít od města směrem paní doktorce, aby to byl jasný impuls i eventuálně pro další investory tohoto záměru, že takovouhle věc to město podpoří, že to tady chceme podpořit a jedno jestli pro mladý, pro starý. Prostě tohle je věc, která v tom městě bychom měli maximálně přijít. Takže za nás, já musím říct, že jednoznačně souhlasím s tím, jenom aby jsme to nezamítali, ale aby jsme takovou věc podpořili. Samozřejmě souhlasím s tím, co říkal pan kolega Knobloch, že aby ten záměr byl jasný, jasně definovaný, jak to vypadá, a nemohlo se z toho stát nějaký spekulativní pozemek nebo něco jiného, ale jinak s tím mám prostě souhlasím. Tak já ještě někdo? Dobře, navrhuji, že bychom to stáli z programu. A připravili argumenty pro, proti, dotazy se dotyčné, on řekl nějaký návrh a dál se vám příští zastupitelstvo, aby to uznáme za vhodné, že nechcem prodávat, anebo co řekneme, chcem prodávat. Vyhlání by se dá náš odbor. No, ještě jedna poznámka. Já si myslím, že o takových jednotlivostech tady poměrně často rozhodujeme a že to souvisí s tím, že bychom si nejdříve měli ujasnit naší strategii jakoby nakládání s tím městským majetkem. Jo? Že asi pořád nám tady chybí nějaký pasport městského majetku,
a strategie jeho využití, že naprosto chápu komisi, která rozhodla takovým způsobem, jak rozhodla. Protože dokud my nevíme, dokud město nemá přehled, jaký majetek přesně vlastní a jak je využívaný, a pak na základě toho může vyčlenit majetek, který je z hlediska města nepotřebný a bylo by třeba v zájmu města, aby byl využíván lépe a podařilo by se to prostřednictvím nějakého soukromého subjektu, tak by se to určitě podpořit mělo. Ale jestli má smysl takhle jednotlivě se k tomu vyjadřovat, nevím, jestli se k něčemu dobereme, jestli by nebylo opravdu lepší začít teda tím pasportem majetku, o kterém se teda, který je asi naším takovým dlouhodobějším dluhem. Já bych jenom řekl, my samozřejmě víme, jaký majetek máme a kde, ale tady jsem se na to ptal ještě před vyznáním, kde je několik pozemků, který jsme ještě dlouhodobě říkali, neprodáme, protože co když bychom to jednou potřebovali. No, nevím, ale nebudeme to vidět, že tak za 15 let bude nějaká jiná potřeba, jsou jistě, že moje strategii neprodáme, protože se držíme rezervu. A tam není jako jak hledat další export. My můžeme mít podobný plán, víme, co se tam dá postavit, my si můžeme říct, co nám chybí, víme, že třeba by se nám hodily nové byty pro sociální nebo startovací. Na ně jsme teďka neměli energii, že máme dostatek investičních akcí, naopak, když je dávám, tak je krotíte. Takže úplně jako máme ten daný pasport, nemáme u každého pozemku napsaný, můžete používat tohle na tohle, to je daný územní plán. Takže bych tomu chtěl jenom říct, že si myslím, že by město více vlastní, ale že to jsou spíš jako věci politických rozhodnutí, jestli ten pozemek prodáváme, neprodáváme. Že když někdo řekne, že držme si rezervu, tak si ji budeme držet. No. Samozřejmě někde rezerva je asi jako dobrá držet, ale takovýhle pozemky v centru města na jednu stranu teda my jsme se měli domluvit o tom, jestli ho prodat, pak chceme kupovat majetek nebo pozemek ve Vítaného, takže já si myslím, že by bylo dobré si tady tu strategii jako ujasnit a podívat se vlastně na ty pozemky, který si myslíme, že by to využití bylo třeba lepší a klidně zpeněžit, ale nevím, jestli to budeme schopni takhle po těch jednotlivých pozemcích. Tak, ještě někdo, paní Sosnovcová, pokud. Já se nám chci říct, že vidím jako chápu naprosto argument, že město by mělo mít jasnou strategii, jak nakládat se svým majetkem, ale připadá mi tedy klíčová ta okolnost, k čemu má být ten pozemek využit. Jako kdyby se jednalo o prodej téhož pozemku a měla se tam stavět hotel, ku příkladu, tak asi bych třeba já osobně to rozhodnutí vnímala úplně jiným způsobem. Jo? Čili tady ta funkce a ten účel, kterému to má sloužit, vnímám jako významně ovlivňující tu ochotu ten majetek třeba i postoupit. Tak s tím samozřejmě můžeme jenom souhlasit určitě za nás 100% a já jenom k tomu doplním to, co tady říkal pan kolega Kolmasník. Víme všichni, že v Mnichově Hradišti máme dneska absolutní nedostatek zubních lékařů jako všude. Je to i o lékařích obecných jakoby, praktikách, takže myslím si, že spíš město by tady mělo vytvářet předpoklady k tomu. Vy jste říkal o tom, že třeba nemáme dostatečně využitou tu budovu naproti nebo jiné budovy, které to. Tady si myslím, že by třeba měl jít jasný signál od toho města, aby jsme řekli, jste někdy nějaký praktici, zubní lékaři nebo někdo, my jako město jsme připravení vám nějakým způsobem poskytnout prostory, byť třeba za korun nebo za něco, aby jsme sem tyhle praktiky dostali, nebo ty zubaře, protože já teda nevím, jak vy, já zaplať pánu zubařku mám, ale vím, že moji kolegové nebo známí jezdí, uchvíká mají se zubařem a mají smůlu, protože tam čekají několik měsíců, že nejsou. Ono teda vůbec ty lékaři nejsou, že? Ale když už by se někdy nějaký objevil, tak aby jsme mu mohli naproti, že jo? Třeba s těma prostorama těchto města. Tak já navrhuji stáhnout tady ten bod, nebo odložit. Já bych teda to měl trochu procesně. Máme tu nějakou žádost, který bychom měli něco říct. A pokud by se prodávalo, tak v minulosti se tu jednoznačně rozjela metoda výběrového řízení. Takže si myslím, že by se mělo neschválit a pak teda případně vypsat výběrové řízení na prodej. Chápu, a vždycky může podle zákona rozhodnout město
zájem veřejný, takový variant tam jsou samozřejmě. Ale takže tak, tak teďka s tím navrhujeme do dalšího, nebo já navrhuji do dalšího zastupitelstva ten materiál, který by dával varianty využití tohoto pozemku. A o tom, jestli a promluvit s dotyčnou, a pak to stejně jako šlo samozřejmě výběrovým řízení. Veřejně tam není asi jednou varianta, že bychom to jen nechali a dohodli se, že to necháme, ale předpokládám, že pokud by byl nějaký určitý předtermín, než to chtělo, tak potom se po tom sýchovat, jak jsou ještě varianty, že můžeme něco postavit o tomto problému. Z hlediska zákonní hud my nemusíme odpovídat teďka, že můžeme odložit. Já nám můžu odložit do příčel zastupitelstva, ale k tomu musím nám prostě víc informací. Můžeme stávat. Takže stahujeme tím pádem, protože potřeba hlasovat a pojď mi bude další. Žádost o prodej pozemku parcelní číslo 1/6 v KU Hotice u Bosně. Předkládáme žádost žadatelů o pozemek o výměře 1094 metrů čtverečních zahrada katastrálního území Hotice u Bosně. Jedná se o zahradu u rodinného domu. Materiál byl komisi správy majetku projednán s tím, že první návrh usnesení neprodávat a využívat dále jako zahradu s uzavřenou nájemní smlouvy prošel hlasováním, kdy bylo pro 4 a proti 7, zdržel se jeden člen přítomný. Druhé usnesení doporučuje pozemek prodat jako stavební parcelu za cenu obvyklou. Pro bylo 8 členů komise, proti 2, zdrželi se 2. Rada města svým usnesením číslo 20 neschválil zveřejnění záměru na prodej předmětného pozemku a usnesení číslo 21 z téhož dne nedoporučoval zastupitelstvu města prodej předmětného pozemku. Jaký dotaz? A mě by přesto zajímalo, proč tam tak velký rozdíl v tom hlasování. Čemu jste tak najednou uspěli? Já myslím, že mám komise. Taky se k tomu můžu vyslovit já. Ten první výrok byl jasný, tak jako tam vidíte, prostě takhle to dopadlo, takže se vedla další rozprava a navrhl se tam výrok prodávat jako stavební parcelu. Ona to dneska stavební parcela není, je to jako zahrada. Ale všichni si vědomou zase důležitost toho pozemku. Já se domnívám, že pokud by se ten pozemek prodával, tak zase se bude prodávat výběrovým řízením a nikde není jasné, že se to dostane k tomu zájemci o koupi pozemku. Může koupit někdo úplně jiný. A osobně se třeba domnívám, že lepší využití je tím pronájmem, kdy město může pronajmout tomu, kdo ten pozemek dneska užívá, ten pozemek je oplacený, využívá se. A tam ty pohledy byly rozdílné, protože na jedné straně si vědomujeme, že je dobře, že se o ten pozemek někdo stará, to je to plus. A to mínus je, že teda tam není uzavřena žádná nájemní smlouva, že to je oplaceno a využíváno ty řadu let, to je zase ta druhá stránka toho. A proto i ty pohledy jsou takovéhle. Navíc zase podle mě chybí, jak říkala paní kolegyně Kořínková, že jasně nevíme a nemůžeme říct, co za 10, za 20 let, jestli ten pozemek nebude mít pro město nějaký jiný význam. Buduje se do Hoticích infrastruktura, může být ještě větší, může se rozvíjet další výstavba. Navíc město vlastní ty pozemky tam vzadu, ty města to jsou pole, ale jak s ním bude naloženo za nějakou dobu, to tady taky těžko dokáže moderno. Čili proto jsme se klonili z těch názorů, pokud to, já se teda zastávám názor, pokud to ten dotyčný chce dál využívat, uzavřít nájemní smlouvu za nějakou třeba symbolickou cenu, umožní to využívání na dobu neurčitou, než ten pozemek prodat, protože vezměte si, že ten pozemek, pokud ho někdo koupí, může s ním zacházet libovolně, nutně nemusí být využívaný jako zahrada, nebo znáte i využívání různých zahrad různým způsobem, může se spoutat nějaké skladiště a podobně, to nikdo z vás nedokáže říct. Ten pozemek je dneska skutečně v pořádku, je sekaný, je využívaný, ale město by mělo zase jasně říct, že ten pozemek teda nebude nikdy potřebovat a že se ho chce zbavit. To je ta pasportizace, to, co jsme tady bavili před chvílí. No tomu, co říkáte, já samozřejmě rozumím, můžu to jenom taky podpořit, ale pak nerozumím tomu, proč komise správy majetku a rozvoje města právě v druhém hlasování
napsala, že doporučuje prodej. Já jako, jestli to tak čtu, tak je tam napsáno. Já proto jsem tam nechal ty dvě usnesení, proto je na vás komise pouze doporučujícím orgánem, není ta, která o tom rozhoduje, a vy asi, nebo vy teda jako zastupitelé, potažmo rada, by se k tomu měla nějakým způsobem zachovat. Tady vidíte, že skutečně mezi těmi lidmi byla velká nejednota, že o tom byla velká diskuze, různé názory, každý na to má trochu jiný pohled, a já neříkám, že ani jeden pohled je špatný nebo správný, ale je to tak nerozhodné. Já jenom jsem to zavěst, říkal, že tam šlo o to, že dotyční chtěli koupit za cenu zahrady, a proto jste byli proti. Je to poměrně velký pozemek a já nevím, jestli to ten dotyčný bude chtít kupovat jako stavební parcelu, protože ta cena bude někde jinde. A předpokládám, že k tomu účelu, ke kterému to chtějí využívat, pokud tady deklarují to bude jako zahrada, tak asi ta cena by se pohybovala někde níž. A je otázka, jestli pro nás jako pozastupitelí, pokud prodáme takovýto pozemek za nějakou nízkou cenu, nemůže být někdy, prostě nemůžeme být někdy ve střetu zájmu, že jsme ho prodali nevýhodně. Je to i na nás, jak se toho pozemku zbaví. Tak, takže máme... Navrhuji, tak jak rada nedoporučila zastupitelstvo města prodej předmětného pozemku, navrhuji usnesení, že rada neslovuje prodej a doporučuje pro nájem. Zastupitelstvo. Má někdo nějaký protinávrh? Takže tam bude úplně na to usnesení doporučuje věc řešit reální slovu. Rozumím tomu správně. Tam zastupil Pavlazník, pokud. No, já bych se k tomu taky přikláněl, protože v tom návrhu usnesení zastupitelstva to není. U rady jsme se o tom tak domluvali, že by to bylo lepší, čili bych doporučoval, aby se tam přidalo ještě to doporučení pro radu. Samozřejmě, pokud je to budou mít i dotyční zájem, třeba to taky musí skončit, může skončit, že nebude mít to zájem. Můžeme dát usnesení, to, co je navrženo, a to druhé, zastupitelstvo současně doporučuje radě město schválit pro nájem, pokud je to bude zájem. No, myslím, že první usnesení by bylo, první usnesení by znělo zastupitelstvo města. Neschvalé prodej pozemku. A druhé by bylo, že doporučuje pro nájem. Usnesení. Můžeme mě říct, to je usnesení. Dobrá, tak beru první usnesení, že neschvalujeme prodej. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se. Takže 18 pro, nikdo se nezdržel a nikdo nebyl proti. Tak usnesení to schválno. Pro nájem, bez usnesení, doporučíme. Nemusíme to se mě to řeknout těm lidem, a buď to bylo mítat nebo ne. Cení pyramí a rozhodná procena snížení ceny. Dobře, pokračujeme na to. Pokud tím velmi máte místní pohodu. Další to bylo? Pod číslo 4, žádost o převod pozemku parcelní číslo 235/21 budoucí komunikace katastrálního území Hlodice u Bosny. Jedná se o komunikaci a pozemek pod komunikací ve vlastnictví pana PS, který navrhuje darování těchto majetků po vybudování a skladování komunikace městu. Jedná se o konec budoucí komunikace, kterou máme zpracovanou část patřící městu ve studií. Materiál je tam vlaze na tuto studii a je ve stejném řešení technickém jako studie tzv. Kašpárky o Hladicích. Je to mimochodem toho pozemku, kterým jsme se bavili teďka, je to kousek dál. Komise správy majetku doporučuje schválit tento převod a rada města doporučila zastupitelstvu schválit převod předmětného pozemku a komunikace. Jenom upozorňuji na upozornění pana Háse, měli jsme tam chybu ve smlouvě, kde byl veden živiční kryt, bude dlážděný, protože ctíme stejný povrch vozovky, jaký máme v naší části té komunikace, takže bude to známkové dlažby. Což je podle schválené studie našeho projektu. Takže tomu
ty smlouvy prostě z něj nejmo, ty slova. Jestli to má nějaký dotaz. Tak, to je rozprav. Jinak dva. Já jsem se chtěla zeptat, já jsem tam nikdy nenašla, ten dotyčný pán nabízí jen tak, že od pozemku městu nic jako za to nechce, žádná, jako mě to úplně nějak nedává smysl. Jen tak prostě nabízí pozemek od toho silnici, jako toho příjezdu cestu. Jen tak samozřejmě ne, my tady máme nějaké pravidla, jestliže někdo developuje domy, tak potom po něm chceme, aby tu komunikaci vybudoval a pozemek přivedl městu, pokud chce, aby jsme se v něj starali, je to hrozně jiné. Takže počítám, že to na této základu byla ta diskuze, tak jako s každým developerem, chceš-li si prodávat parcely, chceš-li vydělávat, vybuduj infrastrukturu a město pro tebe udělá tu dobrou věc, jestli potom ty komunikace budou zprávovat, pokud bude o to vědět komunikace. Takže usnesení jinde. Návrh usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje bezúplatný převod pozemku parcelní číslo 235/21 na výměře 783 metrů čtverečních, ostatní plocha, manipulační plocha v katastrálním území Hlodice u Bosně a komunikace postavené na pozemku parcelní číslo 235/21 na výměře 783 metrů čtverečních, ostatní plocha v KU Hlodice u Bosně a na PS. Jichovo hradiště na základě smlouvy o uzavření budoucí smlouvy darovací podpisem smlouvy pověřuje starostu místo starostu města. Kdo je proti? Zdržel se? Pro 16, proti nebyl nikdo a dva se zdrželi. Děkuji. Tam byla nějaká technická, tak to se pověříme tak další pobud. Bod číslo 5. Návrh na opravu kupní smlouvy stavu kombinát INES TSRO. V roce 2009 byla schválena a v roce 2010 podepsána smlouva o koupě pozemků společnosti stavu kombinát INES TSRO ulici Kořechu plus nebo pozemky u ulice Kořechu v té lokalitě. Podmínkou převodu bylo zaplacení kupní ceny a vybudování a skolorování ulice Kořechu investorem. Vzhledem k tomu, že ulice byla v prosinci skolorována, kolorace cena byla právní moci, platby byly uhrazeny již v předešlém období, nastala situace, kdy jsme povinni ten pozemek v katastru převést na nového vlastníka. Mezitím ale došlo přečíslování katastru z pozemkové knihy na katastr nemovitostí, čímž dochází k nesouladu čísel pozemků v původní smlouvě a dodatkem se tento nesoulad napravuje. Zároveň se tam napravuje drobný nesoulad v metrech čtverečních, kde ji prodáváme tuším 12 metrů méně, tedy jako ku prospěchu města. Za stejné peníze prodáváme méně. Takže se jedná víceméně o technickou záležitost této smlouvy. Komise správy majetku doporučuje schválit uzavření dodatku a Rada města usnesením číslo 23 doporučila zastupitelstvu města uzavření příslušného dodatku ke změně na změnu kupní smlouvy. Tak, to je pro ujasnění a jsem osobně řešil 10x, 15x. Jsem se vždycky pochopit to, jak to bylo celé vytvořeno a schváleno. Je to věc historická, která se to táhne už od roku. To vlastně ulici celkovou. Jsem to někdo od roku 2005, 2006 a 2009 se to schvalovalo. Takže já jsem ještě několikrát žádal odbor, aby překontroloval, jestli opravdu to jsou všechny ty pozemky, že někdo hlavně nestal ten pozemek uprostřed těch proti náspem, který tam je, říkáme hantýrkou těch brýlích, tam za tím nájezdem. Bohužel to opravdu podle všeho prostě tak je. Díval jsem se na to, jestli máte nějaké jiné možnosti, jak k tomu přistoupit, ale nemáme.
zásady. Samozřejmě my každého vyzobráváme, jestli se vlastně zvedne ruku nebo ne, ale my, ta smlouva je uzavřená, je platná a ten dotyčný splnil podmínky, je to fakt obchod a pouze se mění detaily té smlouvy, takže tady moc nemáme, jak s toho utíct. Já osobně samozřejmě nemám moc velkou radost z toho, že najednou tam jsou nějaké to pozemky v tom, toho náspu a tam bokem, ale taková tady byla dohoda v roce 2009 a my jako zastupitelstvo máme prakticky nemám žádnou variantu toho testu. Jenom pro informaci, že se někteří z toho na to ptali. A vlastně, když to úplně zjednoduším, tak je to tak, že firma Stavokombinát udělala ulici. Tu ulici, když dokončila, tak tam byla smlouva, to jsme tam dostali, které ona současně získala za kupní cenu ty pozemky, které tam jsou. A dneska, když tu ulici vydělala, došlo k její kvalitaci, tak dostal, tak se stal moment, kdy město má tu povinnost z té smlouvy ty pozemky přenést. Takže to je ta základní logika, je to z roku 2009. Takže to jsem tu vložil, tady to vysvětlím. Tak, takže tady já rozpravu, jestli tomu něco máte. Pokud ne, tak přistupuji hlasování. Návrh usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje uzavření dodatku číslo 1 ke kupní smlouvě ze dne 18. ledna 2010 uzavřenou mezi městem Mnichovo Hradiště a Cerkvou náměstí 1 Mnichovo Hradiště a společností Stavokombinát Investice L. Milady Horákové 185/66/460/6 na přečíslování pozemků pozemkové knihy evidence do katastru nemovitostí evidence dle následující tabulky. Podpisem dodatku pověřuje starostu k místo starostu města. Takže kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? 18 pro, nikdo nebyl proti a nikdo se nezdržel. Bod číslo 6, návrh řešení duplicitního vlastnictví pozemků pro zastávání území Mnichovo Hradiště. Já bych pan požádal o sjednání té situace, ale pak to mám něco za sebe. Vzhledem k tomu, že společnost Impera bude fuzovat, provádějí evidenci majetku a při té zjistili duplicitu poměrně malého kousku pozemku, který je tam za tou soškou svatého Malíní, se říká ve směru na Veselou. Je to pozemek za plechovým plotem, již v areálu této firmy. Duplicitní vlastnictví znamená tedy, že jsme tam zapsáni jako vlastníci společnosti Intra, tak město, bez jakýchkoliv dalších podrobností, protože teoreticky jsme vlastníci půdky, ale je to taky zvláštní stav, který je třeba vypořádat tím, že jeden z vlastníků se této duplicity nebo toho vlastnictví zřekne. Komunikaci s navrhovatelem jsme na dohodu, že logicky by se mělo zaplatit ta jedna strana druhé polovinu ceny pozemku a tím by vlastně prodala tu svoji půlku tomu druhému. Jelikož už tam ale byla v minulosti nějaká jednání právě kolem toho pozemku, kolem té památky, takže tam myslím, že si pan starosta k tomu řekne víc, kolik toho byl. Byl nějaký závazek společnosti Intra, která jej nesplnila tedy. A nyní vlastně by bylo vhodné, že by jsme mohli po ní chtít ten závazek splnit. Mimo to, že tedy se podáváme i finančně. Tam je to i několik těch navržených usnesení, s čímž Rada města nakonec navrhuje, doporučuje zastupitelstvu odkoupit pozemek za 50% z hodnoty 1000 Kč za metr čtvereční, ne tedy tržní ceny, kterou předložila protistrana, a plus splnění části těch povinností, které byly dohodnuty v roce 2013.
dodám jako podmínku vypořádání duplicitního vlastnictví. Tak já tomu dodám, že já jsem se účastnil jednání ještě v roce 2012-2013 světu jako předseda sedmého výboru Veselé. Tam docházelo k tomu, že město tenkrát směňovalo z těch pozemků, které se tam vyrovnávalo. A tam probíhalo zrovna osazení nového sloupu, toho historického sloupu, který tam je na některé pomlatky. A tenkrát jsme měli požadavky na to, že byla odstraněna ta strážní bunda, aby tam proběhlo ozelenění a tak dále. Ty jednání zamezlo, to přestalo reagovat a zase si k tomu nevyjádřilo. Takový tak pozemku, mimochodem, my jsme nechali dělat rešerši, já jsem zadal rešerši v roce 2016, začátku roku 2016, máme rovněné pozemku přes 186, to si zapamatuju, tenkrát ještě paní Kolečková nám na úře dělala výsledky. A to jsou různá přeplocení, nedoplocení. Tam máme část hodníků, které my tedy postupně oslovujeme, oni buď reagují nebo ne. Urgujeme a pokud nám dlouhodobě nereagují, tak je složité z nich tu dohodu slovnat. To bude k tomu pasportu. Takže my jsme tady k dohodě další nedošli. Teďka u nás potřebuje řešení a my jsme žádali na radě města, aby se nám zvolili na minulé město, by to na minulé radě. A stále minulý týden předměl se nikdo neozval, protože jsem si chtěl hodně první jednání. Takže máme to vlastně dvě varianty. Například schválit to usnesení, které asi je férové, kdyby to udělali. Ale my vlastně nevíme, jestli je to návrh, jestli ta protistrana s tím souhlasí, jak s cenou, tak s těmi úpravami, které tady byly navrženy v roce 2013. Takže máme variantu buď, že jsme předpokládali se jednat do dneška ozvou, neozvali se, buď to stáhnout, nebo to schválit. V případě, že během těch dvou měsíců bude další zastupitelstvo a dohodneme se, tak já tu smlouvu podepíšu po té dohodě. A pokud ne, tak čekáme. Přesně tak. Já jako zase můžu říct stálně, protože samozřejmě to je lokalita, kterou jsem se zajímal ještě dřív, když jsem byl starostou, tak já bych, kdyby to zastupitelstvo teďka se na tom usneslo a pak jsme nedosáhli té dohody, nebo oni chtěli splnit jenom něco úplně základního, tak já bych vám přišel a žádal bych vás o revokaci usnesení, protože prostě nám nesplňuje všechny ty podmínky. Takže máme variantu stáhnout a nebo schválit a já bych přišel s tím na další zastupitelstvo, jestli ho nebo ne. Tak jak chcete, je to jedno. Buď to se nám to vrátí, anebo nemůžu mít usnesení a oni, jestliže nenaplní ty podmínky, tak to stejně nepodepíšeme. Místo stavu, to jsem pověřený oba dva. Tam zastupitel Hans. Já jsem vás z těch podkladů pochopil, že máme problémy s tím znaleckým posudkem a s tou cenou. Tak mi přijde zvláštní, že bychom teď ten cenu spalovali. My jsme tu cenu navýšili. Žádnou z toho cenu, že ta cena byla nabrná nižší od té firmy. Tam byla cena 640, tak nějak. A po diskuzi v komisi se navrhla cena 1000 Kč. Dobře, takže ten návrh jsme se umístili na 7000 Kč. A pak bych se chtěl ještě zeptat na to, jakým způsobem jsme vymáhali teda to naše usnesení z roku 2013. Když teď se dozvídáme, že po pěti letech... Tam nebylo usnesení, tam byla dohoda, která padla, my jsme žádný jako osední výbor, tam dohoda, myslím, že starosta... Já jsem tam byl Milošku, tam byla paní Parečková, tam byla. A. Paní Parečková jednala s tím panem Kučerou, něco tak. Ten slíbil, že to udělají samozřejmě, že tu strážní budku, že neodstraní to, že tam nechají, protože tam pod ní mají prostě nějakou kabelizaci důležitou, prostě jakože ani plot nebudou posouvat, ale bylo domluveno, že ten plot bude napřed na zeleno, že tam přijdou vysadit nějaké keře, okrasné rostliny a takové to poměrně jednoduché záležitosti. Ale k tomu vůbec nedošlo a paní Paličková tohle tak už nedohlídá. Takže tam byl ústní a vím, že tam ještě šla nějaký potom jeden dopis, ale na to nereagoval. A nebylo jak to vymáhat. Takže na druhou stáhneme to na příště, když nám to udělá to. Tak dvě další, tak šestý den.
Platí tam teda, že žádáme územní úpravy se nám ozýval, tak jak jsme chtěli předtím. Tak další bod. Návrh na stěnu pozemní katastrální území Hoškovice se ZD Březina. U areálu ZD Březina byl z Březinu směněn pozemek podél potu, který umožní cestu z přestavu k Sěrem a nebo. Ale při otevření geometrického plánu se zjistilo, že ještě chybí valící pozemků u jezdových hrách, který je by zůstala kontinuální propustnost po pozemcích města. Takže je to úplně v stejném režimu, jako byl ten pozemek samotné cesty podle opolcení. A nově se to tedy ještě doplňuje o 19 metrů pozemek 520.3. Tato smlouva byla projednávána na komisi, tam byla schválena. A rada schválila zveřejnění záměru umístění předmětné části pozemků a doporučující usnesení bude přijato na jednání 5. dubna, kde bylo přijato, že tam rada se souhlasila s doporučením zastupitelstvu města o schválení této směny. Tak, to já myslím, že tomu jsou to spíš formální věci. Pokud není, tak návrh usnesení. Návrh usnesení zastupitelstvo města schvaluje směnu části pozemku 523.5 u výměře 38 metrů podná půda a u Hoškovice ve vlastnictví města za pozemek 520.3 u výměře 19 metrů ostatní plocha a manipulační plocha v KU Hoškovice se ZB Březina na Lize Roudůřstvo Březina 41.2.4.11 Loukov. Jedno. Kdo je proti? Zdržel se. 18 pro, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel. Co jsem byl přijat. Děkuji, toto byl bod číslo 4 přeběhnout nemovitostí a přijdeme bod číslo 5, to je rozpočtová změna. Paní vedoucí polovizovatelá pomohla. Pořádí letos první rozpočtová změna, musím se přiznat, že jsem ty původně myslela, že ten prozek byla řadová, když se zatáhla skvěle. Ale kolegové mě přesvědčili, že potřebují vzhledem k tomu, že vlastně na přelomu roku se ukázalo, že některé ty věci, které měly být profinancovány v roce 2017, takže se nestihly a skvěle do roku 2018, aby to mohly realizovat, tak se ty potřebují vysvětlit rozpočtovou změnu. Pokud jste na to koukali, přijde se teda vůbec, jsem se tomu nevěnovala, protože se myslím, že opravdu na příštím je brzo. Vím, že dochází nějakým přesným financí, ale za tím to nebyly žádné zásadní věci, takže jsem to pro tentokrát nechala. Co se týká těch výdajů, tak pokud jste si to prohlédli, jedná se většinou právě ty přesuny z roku 2017 a případně nějaká upřesnění podle plánu, který mají na odboru investice komunálního hospodářství upřesněné také od začátku roku. Taková jedna věc, která se tomu vymyká, je vlastně zvýšení příspěvku pro základní školu 300 tisíc. Tam jsme vlastně po diskuzi s auditorkou dospěli jako k tomu, že nám spíše doporučuje tyhle ty věci majetkový, protože ta budova všechno je majetkou města a de facto, co se týká těch dlouhodobých pronájmů, tak by bylo potřeba spíše, nebo spíše takové logičtější, aby bylo, aby si neslo také město s tím, že pokud teda oni tam to je teda na této budově a říká vlastně, že budou ty příjmy, ve svých činnosti, tak by jim tam vzniknul výpadek, který je potřeba nějakým způsobem teda nahradit. Skoro okolností i došlo vlastně k poručení nebo kdyby to smlouvu byly na dobu určitou a vlastně co jedna z byla skončená posledním prosince, jedna konční kritika, takže tam ta tu logiku to prostě mělo. Co se týká teda těch ostatních výdajů,
tam je tam v poznámkách popsáno, co je třeba. Bude tedy k tomu něco chtít vědět, tak spíš poprosil o tom kolegu. Jinak v těch částkách se jedná o navýšení výdajů o 8 milionů 298 tisíc. Z toho 2 milionů 173 tisíc dělají běžné výdaje, 6 milionů 125 tisíc výdaje, takže zvýšení vlastně schodku o 8 milionů na celku jich 21 milionů 400. Tam to materiál je zajímavá informace, když nám pro vás, jestli jste si všimli, to jsou staté první na běžných účtech, jsme obradovali okolo 60 milionů, ale dělá to včetně fondových účtů 85,5 milionů, takže právě tam došlo nedočerpání zhruba 10 milionů v běžných výdajích a to zhruba 10 milionů v investičních výdajích, proč tam je úplně ten úřadek na to navýšení. To je za mě asi všechno. Máme tam teda jeden požadavek spíš na přesun, tady jsme to do investičních výdajů, jedná se o položku v investicích na řádku 6. Jsme dávali 60 tisíc na podzemní kontejnery. De facto tady je malinko špatný text už, protože to, jak se upřesňovalo, podzemní kontejnery, tam nebudeme žádat o dotaci, ale máme tady vlastně požadavek na 60 tisíc na doplatek nějakých prací, které se ještě dělali v loni v rámci této akce, ale už jako další nebudou, ale jsou to svým charakterem, kde je provozní. Tak, to je to, já jsem opravdu všechno. Případný dotazy k těm jednotlivým položkám, pokud je teda chcete vědět, jako prosím vám. Tak tady mám rozpravu, jestli má někdo. Já jsem měl dvě otázky, jenom teda k těm kontejnerům, ještě to jsem úplně nepochopil předtím to vysvětlení od pana Krále, který mi posílal, takže znova už žádat o dotaci nebudeme a jenom radíme to, co už se by musí v této oblasti učinovat. Pan Krále to je upřesně z toho materiálu, ale já jsem ho měl venku. Rozumím. A druhá věc, která by mě zajímala, je ten bod 61.71 paragraf radnice vstup. Já rozumím tomu, že ta situace na trhu asi je složitá a ta výběrová řízení nedopadají tak, jak bychom si představovali, co se týče ceny. Ale chtěl bych se zeptat, jestli to navýšení, které původně v roce 2016 už bylo 1 800 000 a nyní už je 2 850 000, tak jestli to opravdu ovlivňuje jenom teda to tržní prostředí, anebo ten projekt nebyl naceněn tak, jak reálně naceněn měl být. A jestli i za této ceny jsme připraveni to realizovat, já chápu, že je to ten jako významný reprezentativní prostor, do kterého bychom se asi neměli dát investovat, ale jestli přece jenom toto navýšení už není příliš. Děkuju. Tak. Ano, pane Krále, jestli mohu ještě komentovat, to jsme to navýšení spolky řešili. Cena projektu, ano, nebo když má opět, to byla 1,7 milionů. V tom projektu je naprostá většina položek nestandardních. Jsou tu věci, které nejdou říci metr čtvereční odpadu, metr čtvereční. Omítky jsou to atypické, velice složité továřské výrobky, sklo, lité, osazné prvky. U těch předem, a zvlášť třeba předem, nacenit přesně pro projektanta, by znamenalo si udělat placené poptávky například, a stejně by byly rok staré, a mezi tím cena může skočit 20-30%. Bylo to tedy hrubo popsané. A konečná cena vyšla tak, jak nám ji nabídli uchazeči. Vzhledem tomu, jak jsem vám tam vypsal, že druhý uchazeč byl ještě o několik set tisíc dražší, tak to asi bylo úplně mimo realitu. Produkty to prostě nedokáže, ten projektant asi úplně, nebo to třeba dál chvíli vidím, ale je to těmi atypickými požadavky, které tam jsou.
Já bych řekl za nás, já jsem doufal, že ta cena bude taky nižší, my jsme byli rádi, jsme měli docela taky těžkou diskuzi o tom, jak s tím naložit, protože tam jsou, bohužel tam je hodně renunců z historie, které prostě v ten nejpříjemnější vstup a ten historický, který tam měl být, tak tam třeba vede, že jo, ten, budou tam ty tunely z kabely a tak dále, a ta elektroinstalace se do toho projevuje. A doufali jsme, že se to vyjde 2 milionů, jsme výši, když teda ta vysoutěžená cena potom upravila nějakých 2,5, když se nepletu. My jsme pak jednáním jednali nějakou slevu, ale to byla spíš symbolická. Byla 60 tisíc slevu. Dali jsme ještě jednu zbytnou část továrského výrobku za 80 tisíc ponížili. A ty elektroinstalační práce, které se tam promítají, ale i do budovy se těmi návaznostmi, které nebylo možné předem ocenit, protože nikdo neví, což je tam je za ta leta provedeno v elektroinstalaci, kdy teda zároveň jsme se rozhodli, že přemístíme rozhledič, který je pro divadlo a je na chodbě úřadu, takže tam těch principiálně nemělo být. Tak jsme elektroinstalaci taky odřežili, celkově jsme tedy zobřeli se na tím necelých 300 tisíc dolů. Ale ne všechno je úspora, něco platíme jenom, že to bude zvlášť. Ta úspora tam je 150 tisíc asi. Jinak za mou starostu, já když jsem se na to podíval, jsem si řekl jediný, no, tak prostě tady neušetřený, musím se na to víc dotací jinde. To bylo, a řešili jsme to v rádě tak, jestli to teda nerozfázujeme, jestli neměláme jednu část, druhou část, jestli to nějak neomezit, ale pak jsme zjistili prostě ty návaznosti na sebe, to prašnost a tak dále rozdělilo, to je strašně neumický. Takže jsme přistoupili k tady tomu řešení. Tak, ještě nějaká jiná podvěkla? Já ještě k reakci na ten vstup, přesně tak rada vlastně to odsunula rozhodnutí definitivní o tom vstupu, byla to poměrně široká diskuze a myslíme si, jako samozřejmě není to letní projekt, ale to rozfázování nebo nějaký jiný řešení by se asi mohlo podepsat na výsledku, který by byl spíš ke škodě celého projektu. Ale já teda se můžu mít ještě dotaz na pana Krále. Já jsem dneska se chtěla zeptat k položce u kapitálových výdajů. Je to řádek číslo 2. Já jsem ten dotaz psala panu Krůfovi a on je asi na dobu. No. Mě by zajímalo důvod toho navýšení u vodovodu, u té akce vodovodu Hotice. Jestli je to... Já jsem tady na to odpověděl, tam vás můžu přečíst, co jsem mu na tom dotaz odpověděl. Aha, tak já to nechám teda... No můžete. Takže proč to navýšení? Navýšení je v dodatku číslo 1, což jsou 2 kusy řadu, který nebyl v původním projektu. To víte. A zbytek není navýšení, ale je to pouze převod nevyčerpaných prostředků z Norska. To jsem se právě chtěla zeptat, jestli to je. To se vlastně, takže navýšení to není, je to jenom ten převod, jo. Těch 600 tisíc je vlastně to je ten dodatek, myslím, že jo. 500 000. Nebo 500, že jo. To jsme schvalovali k radě. To jo, ano. Tam jsou ty 2 ulice, které nebyly v tom projektu a v té dotaci a potom jde to všeho. No, to jsem právě psala pan Krufovi, že potom jde a nevěděla jsem tu zbývající část, tak jo, děkuju. Jak možná ještě informace k tomu budu, když se nějaké ptali, vlastně já se fyzicky se povedlo všechno udělat minulý rok, myslím jako řád, teďka probíhá to, co se spodilo jako validace, papírování především. Já jsem tam podpisoval už teďka, se při 14. měli další papír k tomu. Vždycky chceme jako zastupitelé říct nějaké termíny, aby lidi věděli a vždycky do toho něco vstupuje. Já jsem žil s tím, že prostě není možný překročit prosinec, evidentně prostě se to stalo, ale vypadá to teďka, že ta voda by mohla se spustit oficiálně někdy v dubnu. Takže si myslím, že to, když to bude květen nebo březen, to nedokážeme garantovat, ale v tu chvíli do toho se tam dělají příklady a my tam budeme finalizovat ty povrchy. Takže já si myslím, že potom ta ulice, myslím, že tam mají 9. června přejezd, tak doufáme, že tady slaví. My jsme mohli mít ulici jak připojenou kůdě, tak pěkně takový země. Ještě jedna dostupně, pan. My jsme se přece jenom ještě chtěli vrátit k tomu, co říkal kolega Haas, k tomu vstupu se do toho úřadu.
připadá nám opravdu stejným způsobem to je nestandardní, aby architekt se netrefil ze třech milionů, milion. To je opravdu takový velmi divný. Přeci jenom to je opravdu velikánská částka, o kterou se nikdo netrefil. Vy říkáte, že se tam něco mohlo objevit, já neříkám, ale třetina ceny po třech milionech. Já jsem to prověřoval několikrát celou tu část a myslím si, že tady je prostě jako jedna situace na trhu. My jsme to mimochodem soutěžili před rokem a půl, ať už jen nás skoro 2016 to bylo. Ještě v jiné podobě, to nebylo kompletní, tenkrát ta cena byla necelé 2 miliony a tenkrát jsme to zamítli kvůli cenu. Už teď jsme taky zvažovali variantu, jestli třeba nemělat jenom dveře nějaké části, jako do toho jsem to z místní firmy Autošťastný, kolik by stály ty jednotlivé výrobky. Po té konzultaci s Autošťastný a třeba jsem se rozhodl, že nemá za mě, že vlastně jako není kudy, pokud to chceme dělat pořádně, aby jsme se dostali třeba o milion níže. Že to možná netrefil architekt, já s tím souhlasím. Co máte říct architektovi, který vám připraví něco očekáváte, něco nechte na to spát zastupitelstvo a pak přijdete a dostanete něco jiného. Mohli jsme se dostat třeba zpátky k té investiční akci, to bylo třeba na Hasičárna nebo na Vaškovicích, kde já, když jsem byl starostou, tak jsem dostal první rozpočet ke stavební povolení, který byl poloviční. Tak to dáme, rozjedete celou akci, dáte do toho investice, uděláte to a pak zjistíte, že když to dáte, když se udělá prováděcí dokumentace, tak se dostanete skoro na dvojnásobnou cenu. Asi k tomu moc víc, třeba za mě v té fázi jsem se rozhodl, udělejme to, podpořme to a starosto schání peníze jinde. Nic jiného mi v tu chvíli moc nezůstalo, že bych stal jinou soukora dostal. Mohli bychom zavolit, že tam je taky položka u Jaselské u školky, kde samozřejmě je jednoznačně funkčnější, potřebnější projekt, ale když se na to podíváme, tak tam jsme dopadli z hlediska v soutěži ještě hůř. Zase jsme se rozhodovali mezi jednou firmou, která to dělá pořádně, a ten rozpočet je ještě vyšší, než jsme čekali. I když zase, měli jsme tam 90% dotaci na rekonstrukci kuchyně i spolustavu pavilonu, kde se dostane nějakých 83% dotace, což je furt skvělé. Ale nebudu to mluvit za to, jak dohrantovat, než tam to na celé rozkláhne. Takže co vlastně s tím, že ten vchod je pořádný poměr, současně, jestli se ten někdo tam byl podívat, jak to vypadalo. Je to prostor, který prostě byl pro stavby, který udávají i pro divadlo nedostojný. A třeba to šlo určitě za levnější peníze, nedostali bychom se jako, kdyby jsme to soutěžili jindy, řešili jsme tam jiné termíny, třeba za rok u těch firm, a řekli, jo, my jsme schopni třeba ušetřit 100 000, ale my jsme schopni vám to ušetřit jako poměrně. Takže taková realita. Tak, nějaká další rozprava, kterou rozpočtu? Tak já děkuju, myslím, že tady to cítíme podobně u toho stupu, že to určitě mohlo být levnější, ale v čase a prostoru to neumíme. Možná ještě komentuju k tomu zrovna dotace, že fairový říct, že jestliže tady třeba investujeme do toho, aby jedna část vypadala opravdu pěkně, tak máme vlastně rozoběhnuto, jak tu školku dokončíme modelovat, tak se připravuje nahoře to hřiště, kde to opravdu vypadá, že na to hřiště máme v tomto už 8,5 milionů dotace z 15 a máme rozjednané další 2 miliony. Ohledně těch dotací nezískaných, tak za ty 3 roky a 3 měsíce máme 2 dotace, které jsme nezískali, kam jsme vložili nějaké své prostředky. A to jsou podzemní kontejnery, kde jsme čekali dotaci 85%, to jsme nezískali, a vám řeknu, tu dotaci získáme, ale jenom 50%. Rada se usnesla a i další, jak jsme se s ním bavili, že kdyby to byla nová komunikace, tak 50% je dobré, jestli to jsou podzemní kontejnery, které jsou něco navíc, tak 50%, nebo to skladní 50%, zase to bylo 45-50%, je prostě věc, která je lehce zbytná. Když já jsem byl velký propagátor podzemní kontejnery, tak jsem se s tím nějak smířil. A potom jsme ještě neuspěli na sanaci skal v lesoparku, to je před rokem, kde nás tam nakonec vyřadili z těch
z těch oblastí. Všechny další dotace jsme získali, vždycky ten dotační management jsme si nechali zaplatit v rámci dotace z nějaké části. Tak, paní Kolmazník má ještě jestli? Já mám Takže, zastupitelstvo města schvaluje změnu rozpočtu, rozpočtové opatření číslo 1 dle přílohy s následujícími úpravami. Před slunou řádku číslo 6, podzemní kontejnery, nejvyšší to 60 tisíc z investičních výdajů pro výdajů běžných. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdrželo se? Takže 17 pro, nikdo nebyl proti, jeden se zdržel, usnesení bylo přijato. Dobře, děkuji za vaše pochopení v těch investicích. Pokračujeme s bodu číslo 6, tím je dodatní program města 2018. Máme to rozdělení dotací. Tak, říkám pan místostarostovi. My jsme vám tam dali celý zápis, jak to probíhalo na komisi, kdy se ty peníze rozdělovaly. Jedna skupina, to byly finanční dary do 5 000, to schválila rada, pak tam byly finanční příspěvky do 50 000, opět schválovala rada a 7 příspěvků tam je nad 50 000, které podléhají schválení zastupitelstva. Dá se říci, že rada vycházela z podkladů komise, tak jak to bylo připraveno s jedinou změnou, a to bylo navýšení Českému místní organizaci Českého rybářského svazu Mnichovo Hradiště, kde jsme teda navrhli, aby dostali 65 tisíc z hlediska toho, jakou činnost vlastně s těmi dětmi jako provozují, že tam došlo k navýšení počtu dětí plus zvýšení počtu akcí pro děti. Jenom Václavě, ty jako předseda komise, jestli chceš k tomu něco dodat? Ta procedura byla stejná jako v minulých letech, takže já k tomu žádný komentář nemám. Já bych se jenom ale přesto zeptal, těch 15 tisíc, my jsme navrhovali rozdělit kompletní část, 800 tisíc, která byla alokována, tak odkud těch 15 tisíc přišlo, respektive kde bylo za to? Těch 15 tisíc zatím asi si převedeme z té jedné podkapitoly, co jsou investice, protože zatím žádná žádost nebyla. V případě, že se nám tam objeví investice, tak tam těch 15 tisíc dodáme. To samozřejmě bude muset proběhnout změnou rozpočtu. Děkuji. Já ještě komentuju, že u těch rybářů je to dotační, u toho dotačního programu jsou dvě věci, možná se tam dostanou i komentáře zastupitelů, jinak je kolik peněz tam děláme. To když tak ještě komentuju potom, budeme, abych to nechal taky vyjádřit další. Druhá je například to, že máme nějaká kritéria a potom nicméně ten každodenní kontext starosty, místo starosty, tak ta rady města s některými spolky si potom říkáte, že ne na všechno sedí úplně všechny tabulky, samozřejmě se snažíme dělat úplně nejférověji, ale třeba u těch rybářů tady řeknu, to jsem navrhoval, protože oni, když se žádají o jednorázovou akci, tak jim to nedáme, protože říkáme, že to je v činnosti. Když bych tohle porovnal třeba tu činnost před 3 roky a 4 dny, tak ta kvalita ty práce s dětmi je tam mnohem větší. Takže proto jsme třeba se vrátili usnesli a byl poměrně souhrný názor na tady změnu. Ale současně jsme nechtěli zasahovat do celkového systému, který je nastavený, že nám přijde velmi férový. A myslíme si, že rada by do toho měla zasahovat minimálně. Současně tam potom tady samozřejmě kolik tam peněz dáváme, protože se to rozdělá, jak řekla Václav, celková suma, a ne všichni samozřejmě dostanou tolik, kolik požádají. A tak jako nás čeká teďka ta diskuze o klubu SRO, jak se bavíme o platech na radnici a jiných věcech, tak inflace jde výrazně nahoru proti roku, platy v regionu, si budeme povídat, takže dávám diskuze ještě potom, jestli bychom spolku a i v sociální oblasti, kterou budeme řešit, udělali nějaké navýšení, možná tam nějaké navýšení mělo po letošním roku. Tak pan zastupitel Panuš, pan zastupitel klubu se hlásil. Děkuji.
Já se jenom omlouvám. Dodatečně, prosím vás. Já jsem předtím, už jsem špatně slyšel paní Kolomazníkovou, nebo jsem to špatně pochopil. Já jsem se domníval, že paní Kolomazníková chtěla od nás jenom odsouhlasit ten změnu těch podzemních kontajnerů. Ale jak mi tady bylo asi vysvětleno, nebo jak jsem to pochopil a nadále, tak se hlasovalo o ty změny do toho rozpočtového opatření. Já bych tam žádal opravu a jestli je to možné, aby se zdržel hlasování. Technickou. To je všechno, omlouvám se. Takže se zdržel kdo teda? Já jsem se tam zdržel. Takže se to opravuje a bude tedy 16 pro a 2 se zdrželi. Dobře, děkuji. A teď k této části, pan zastupitel Krobl. Já ohledně rozhodně obecí, myslím si, že je dobře to, že je vidět, že město Mnichova Hradiště nějakým způsobem užívá kulturně, tak sportovně, že na začátku našeho volebního období tady moc aktivních spolků nebylo, což se teď rapidně mění, za to si myslím, že to je všechno v pořádku, že to je dobře. Tak jak už pan starosta tady říkal, velké inflaci, velké navyšování všelijakých možných cen a všeho, co by nám volili, kolik to stoupá, tak já bych byl pro, aby jsme v rámci, nevím, jestli to ještě letošního roku, ale příštího roku, nebo to více spadne na nové zastupitelstvo, uvažovali o tom, jak v té sportovní části, v tom dotačním programu, tak v té části sociální služeb navýšili ten budget, jelikož my jsme na jednu stranu chtěli, aby se zapojilo co nejvíce občanů a co nejvíce spolků a združení do činnosti města a dělalo pro občany. Takže si myslím, že ty peníze momentálně tak, jak ekonomika funguje, i to město dostává více peněz ze státního rozpočtu, takže bylo za dobro tam nějaké peníze přidat a aby jsme mohli uspokojit více spolků ve vyšších částkách a podporovat činnost dál, aby jsme naopak tím, jak spolky se rozrůstají, tak z psychologického hlediska ty spolky trošku utápíme tím, že to, co dostávají lidé, dostávají mý. Takže z toho pohledu to pro ně je trošku kontraproduktivní, že ať se snažím o to víc, tak prakticky ta činnost se rozrůstá, ale město nás utápí nižšími částkami. Tak děkuji za komentář. Já jsem tam jenom měl žádat pan zastupitel, když jako přehled, tak tam jsem předal přehled od roku 2003, jestli se nepovedl 2006, kdy jsme připravili s Jindřem Šinovářem o tom, jaké spolky byly podpořeny, jakou částku, takže klidně můžeme nechat kolovat. Beru k diskuzi, možná to proces zastupitelstvu se o tom můžeme popovídat, o tom, jestli a kde se má navyšovat a současně budeme tady mít bod sociální služby a tam možná ta diskuze probíhá. Tak, jinak zaznělo tady, že dostáváme více peněz ze státního rozpočtu, dostáváme, ale třeba dneska se na úřadu pro územní plánování a tam musím říct, že leželi skoro v mdlobách, protože to, co jsme věděli, že 1. ledna máme na území jako státní správu, to jsou to informální tajemnicí a vedoucí životního prostředí, takže tam bude muset být vyjádření územního plánu vlastně ke každé stavbě, skoro tak se stalo, a že jsme nevěděli, jakým způsobem se to bude dělat, že nebyla metodika, tak to na nás dolehlo až vlastně procesu. No a zjistili jsme, že to je tak jako 0,8 až 1 na 0. To vychází z toho, kolik bylo vydáno rozhodnutí zavedeno. Takže stát zase navalil, můžeme poděkovat, zase na nás navalil naši agendu a my nám jako zastupitelé na radu místo starostů, takže se budete křičet a zcela dobře a dělejte to. Ne, ať je tady méně úředníků, protože jsem peníze investovat jinam, my to křičíme na stát a stát nám musí víc práce, takže pro nás je to. Asi konzultoval jsem to nejdřívějšími starosty, vidím, kde je to pro všechny starosty úplně stejně. Takže nevím, jestli je digitalizace nám pomůže, to mohli jsme méně lidské síly, ale zatím to je spíše více. Každopádně to máme mimo hru, ještě něco k těm dotacím na nechvíli. Pokud ne, tak já požádám jenom tam, že pokud tomu tak není, takže já sám se teda musím zdržet hlasování, protože jsem členem Českého rybářského svazu, Honza Marešu, to je samozřejmě. Už jsem za totální zástupce, které jsou kohle, zkusím držet taky. Tomáš Ježek.
tři. Takže... Tři střety zájmu? Ano. Takže návrh usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje upravený návrh dotační komise ze dne 15.1.2018 na poskytnutí dotací sportovním a zájmovým organizacím z rozpočtu města na rok 2018 dvě tabulky, jak tam máme předepsáno. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? Takže zdrželi se 4, proti nebyl nikdo, pro již 14. Doufám, usnesení vidíš už přijeli. Ještě jedno usnesení tam máme. Zastupitelstvo města zároveň schvaluje veřejnoprávní smlouvy o poskytnutí dotace z rozpočtu města na rok 2018 sportovním a zájmovým organizacím dle přílohy. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? Děkuji. Takže 14 pro, proti nebyl nikdo, 4 se zdrželi, i toto usnesení bylo přijato. Děkuji, přistupuji k dalšímu bodu. Tímto bodem je to číslo 7, to je veřejnoprávní smlouva o poskytnutí finančních prostředků klubu SRO. Přichází téma, které je často diskutované na tomto zastupitelstvu. Tak, já možná udělám úvod, pak bych nechal mluvit pana jednatele, který si pro vás připravil jednak rozpočet, který všem poslal. Myslím vás všem vyrazil rozpočet. Tak, tamhle už nám doskákali loga jednotlivých částí klubu SRO, takže tam bude probíhat prezentace pana jednatele, kterého tady vítám, doufám. Jinak máme co schvalovat, nebo zase dostane ní. Takže tady, dobře, budeme k tomu. A já jenom dělám krátký úvod, kde se to tam už postojí. Krátký úvod je takový, že my jsme požádali kovolná hromada, tady rada města, pana jednatele o to, aby připravil rozpočet. Dominik má, nebo měl, má těžký úkol v tom, že přišel v prosinci a vlastně jednak ještě nemá kompletní uzávěrku za sebou, jednak musí rozklíčovat všechny ty náklady. Myslím, že jste to zhostil poměrně dobře. Za mě, já byl jako velký přínos a někdy zastupitelů jsem to slyšel, že konečně víme, kolik platíme, když vyplácíme spíš na jednotlivé části provozu klubu SRO. Současně je vidět, že proti té části 3150 pan jednatel žádá o 810 tisíc víc. Já řeknu svůj postoj na začátku, pak už nechám mluvit Dominika. Jsou tam dvě části. Jedné jsou navýšení platů a služeb, které ten pan jednatel zmínil. Za ten na sebehrábka, my se budou vracet postupně, myslím, že to je jednatel. Vlastně my jsme tři jednatelé po panu Flanderkovi na Mejke Škrotí. Vlastně všude jsme naráželi na to, že za 16 000 hrubého, že 17 000 hrubého už dneska úplně jako nové lidi neseženete do týmu a současně ne každý chce pracovat po ní. Jinak si pokud mají jsme své limity. Takže za pana Senohrádka jsme měli požadováno o navýšení na platech 350 až 450 tisíc, záleželo od doby na toho, kdo tam byl. U Dominika v zásadě jsme na 350 tisíc roku. A současně pak je tam 420 tisíc, které žádá jednatel na investice. Já už dál nechám mluvit pana Malého, a ať si vybojuje, co si vybojuje. Já osobně si myslím, že to bez navýšení, a to říkám teďka za sebe, klub v té fázi, které bychom chtěli mít, tak nebude schopný dobře fungovat. A musím říct, že bych to asi ani nedělal. Já už to nového jednatele nevybírám. To buď to vybírá někdo jiný, ale končím. Já se s tím vždycky užiju tolik nočních dilemat práce, a myslím si, že bychom ty podmínky pro pracovníky měli něco zlepšit. Takže to je můj základní postoj k tomu. Takže, dobrý večer, vážení zastupitelé, vážené zastupitelky.
Já ještě k rozpočtu, nechal jsem ještě teďka na poslední chvíli, upravil jsem tam vlastně ten rozpočet, abyste viděli plus minus tu skutečnost za rok 2017. Jenom upozorňuji, je to opravdu ještě hrubý nástřel. Bohužel paní ekonomka nechodí tak často, takže máme ještě ten rok 2017 úplně uzavřený. Ta skutečnost tohle, co je, tak to tak není. Jo. Ten výsledek bude plusový, ale určitě nebude plus 500 tisíc nebo 559 tisíc. Tak to jenom pro rozpočtu. Já jsem se připravil takovou prezentaci. Chci jenom říct, že bylo dost náročné ten rozpočet připravit, protože vzhledem k tomu, že tady žádný jiný rozpočet předtím nebyl takto nastavený, tak já jsem musel opravdu projít všechny doklady, všechny před celou pokladnu a všechno nějakým způsobem nastavit i, jak se to bude rozúčtovat. Ten rozpočet na té první stránce vidíte celkový přehled, na ostatních stranách vidíte rozpočet středisek. Ta střediska jsem nově takto zavedla a bude se účtovat podle celkový rozpočet mi vychází lehce přes, co se týká nákladu, lehce přes 7 milionů, nějaký 7 milionů 82 600 korun. S tím, že výnosy, které jsme schopni za, jako za klub udělat, jsou 3 milionů 122 600 korun. Rozdíl je teda, to je ta požadovaná výnosa, 3 milionů 960 000. S tím, že v těch 3 milionech 960 tisících je i částka na investice 424 tisíc. Já jsem potom to ještě rozdělil na to, pokud byste řekli, že nechcete, aby do klubu se žádná částka investovala, tak ta nutná dotace je v tuto chvíli 3 milionů 536 tisíc. To navýšení je tam opravdu, jak říkal pan starosta, z důvodu těch personálních změn a navýšení platů, protože ty platy se opravdu pohybovaly kolem nějakých 15 tisíc hrubého. Tak, teďka k těm jednotlivým střediskům. První středisko je klub, pod to zahrnují jednatele, technika, uklizečku a provozního. Tím, že tam jsou příjmy kolem 580 tisíc, kdy ta část, tu částku převážně tvoří příjmy ze vstupného, jako jsou taneční. Celkové náklady jsou 207 tisíc, zase opět to tvoří převážně, převážnou část platy. Vidíte, jsou tam teda 4 zaměstnanci s tím, že minimálně 2 pracovníci na dohodu provedení práce. Potom máme středisko. Divadlo, to je vlastně jedno z nejziskovějších středisek, tam se odhaduje příjem 1 377 600 korun, s tím, že náklady tam jsou 1 964 900 korun. Je tam jeden zaměstnanec, což je produkční divadla, a poté je tam minimálně 9 pracovníků na dohodu provedení práce, bez šatnářky a další. Vy to v tom rozpočtu máte malinko více rozlišené, snažil jsem se, aby to bylo co nejvíce podrobné. Co se týká kina, tak tam jsou příjmy lehce přes 1 milion, náklady 1 740 940 korun, je tam jeden zaměstnanec jako vedoucí, s tím, že se opět pracuje s pracovníky na dohodu provedení práce, máme tam externí promítače, uvaděčky, uklizečku a další. No a poslední středisko, které vlastně generuje nejmenší zisky, informační centrum. Tam jsou odhadované příjmy cca 100 tisíc, s tím, že náklady jsou přes 1 168 tisíc. Jsou tam dva zaměstnanci, vedoucí informačního centra a pracovník informačního centra, s tím, že budeme využívat i služby brigádníků hlavně přes léto. Výčko teda bude sloužit jako servisní organizace, jako doposud bude poskytovat informace občanům a mělo by na ně přejít i teďka postupně prodej vstupenek, což v tuto chvíli bohužel ještě tak není. Tady ještě znovu mám rozepsané jednotlivá střediska s tím, že tady mám zvýrazněné investice. Mým největším jakoby, cílem pro letošní rok je prostě za každou cenu udělat rezervační systém, protože ten tady opravdu chybí a ten prostě za každou cenu já chci letos do toho klubu nějakým způsobem pořídit. No, vidíte, vy v tom rozpočtu máte vlastně rozdělené příjmy za taneční, za pronájem sálu, vinárny a další.
Tak, v těch rozpočtech ještě na konci, což jsem chtěl jakoby zase víc vám trošku nějakým způsobem přiblížit, abyste viděli, jakou částku ta dotace pokryje jednotlivá střediska, kolik to jednotlivé středisko potřebuje využít z té dotace od města, takže vidíte, že u střediska klubu je to 1 627 870 Kč. Tak, co se týká divadla, tak to jsou věci, které jsem říkal. Tady máte předpokládám vlastně náklady nebo náklady za abonentní představení. Zajímavá položka je náklad za poplatky od Adelia, která za rok činí 130 000 Kč. A co se týká opět investice, tak je tam je tady nějaká částka 56 000, s tím, že opět se tam zase jedná o ten rezervační číslo systém, nějaký počítač a další věci. Jak vidíte, tohleto středisko je nutné zadotovat nějak skoro částku 600 000 Kč. Co se týká kina, tak vidíte, že výtěžek z prodeje vstupenek je 1 000 000. Předpokládané náklady za nákup filmu, to je plus minus 500 000, s tím, že se platí vlastně pro nájem kina, digitalizace plus ta budova. S kinem opět souvisí investice, jsou tam zase opět spojená investice s rezervačním systémem. Je určitě potřeba pořídit do kina trezor, protože ta situace, která teď je v tady tu chvíli, je prostě neúnosná. A byl bych taky rád, kdyby se povedlo po letech dokončit ty nápisy na to kino. S tím, že teda středisko kino je potřeba zadotovat nějakou částku 675 000. No a poslední je tedy infocentrum. Tam počítá vlastně s největší částkou investicí, protože přímo na to informační centrum bude navázaný ten rezervační systém. Rád bych, aby informační centrum se rozšířilo i po počítač pro veřejnost a upravilo se nějaké zázemí. Dotace teda pro to infocentrum je lehce přes 1 000 000. To je takhle v rychlosti ode mě. Já bych jenom chtěl říct, že ten rozpočet je tvořen opravdu na čísle, který já jsem byl schopen čerpat. Já vím, že to není 100%, nemůžu za tím rozpočtem říct, jo, takhle to bude. Myslím si, že jsem schopen v ten rozpočtu, řekněme, 100, možná 200 tisíc jakoby do kusu získat. Ale určitě nejsem schopen získat 500 000 navíc. Jo. Je opravdu nutná nějaká část, aby to město zvážilo zvětšení té dotace. Tak, to je asi pro mě všechno a pusťte se do mě. Tak, otevíráme rozpravu. Já bych chtěl v první řadě poděkovat za zpracování toho rozpočtu, protože je to příjemná změna. Pak ale mám zase trochu problém s tím, že se požaduje nebo žádá o zvýšení toho příspěvku, aniž my bychom měli teda zavřený to účetnictví, viděli jsme, jaká je ta skutečnost za rok 2017. A zároveň, než bude jednat valná hromada. Takže z mého pohledu by bylo vhodnější teď schválit tu částku, která nyní je alokována v rozpočtu. A ve chvíli, kdy bude známo výsledky hospodaření za rok 2017, a kdy zasedne valná hromada, tedy rada města, tak o tom navýšení rozhodovat. A potom čistě jako technická poznámka, já nevím, jestli je možné v tuhle chvíli schválit veřejnoprávní smlouvy vyšší částce, než je alokováno v rozpočtu. Takže si myslím, jestli vůbec ta debata není bezpředmětná, jestli jsme teda, pokud tady je ta vůle zvyšovat tu částku, tak neměla proběhnout v předcházejícím bodu při změně rozpočtu. Tak jenom rychlá reakce technicky, ano, že to je po splátkách, takže tam jako by hlediska takové problémy neměl být. Spojím si s pomyslím, že to v Česku rozhodovat, jako my nesmíme vydat víc, když máme nějaký rozpočet. Samozřejmě, že to není ideální. Pochopitelně by bylo ideálnější, když jsme to měli to rozpočtu, ale i tak to by jsme mohli schválit vlastně ještě dalším usnesením na vyšším rozpočtu, když jim výdaje o zvýšení příspěvku v klubu, to můžeme mít i jedno další usnesení. No, ale dneska musíme přijmout, nemůžeme to nechat za 2 měsíce, což no, bylo ale to by dělala tak to ano, aby to byla veřejnoprávní smlouva na částku, která byla schválena, to je fakt.
Ale jinak my se musíme říct, že s tím vydat více, než kolik máme prostě. Tak. Ano, toho se držíme několik zákonů. Ale když vypíšete smlouvu, tak už se vážete s tím, že ji vydáteš, ale nemáte to v rozpočtu, tak to nevrátíte. A ještě jedna reakce, jenom my jsme tady dneska jednatelství v Brtavě prezentovali rozpočet, že to někteří chtěli. A to, co teď zaznělo, to bylo, že vlastně mám určitě na hlavu hromadu, posledně jsme říkali jednateli, nebo to, co jsme tady měli, nenavyšujme, protože nejdřív chceme vidět rozpočet. Teďka říkám, nenavyšujme, že chceme vidět území, jako ten rozpočet. To jsme se to jenom mohli jako s tím počkat. To já jsem se to poznamenal posledně. Já se omlouvám, ale já už tady 3 roky po sobě neustále tvrdím, že o navýšení rozpočtu jsem připraven rozhodovat až ve chvíli, kdy vidím, jak ta organizace hospodařila v minulém roce. Teď vidím nějaký nástřel možné skutečnosti, které jsme udrželi teď. A já bych rád počkal, až budeme znát tu skutečnost. Jo. Mluvím o tom už 3 roky po sobě, protože to ostatní vidí jinak, to je zcela legitimní, ale to stanovisko je přece. Z hlediska managementu je to potom jako poměrně tragický moment, že potom ten manažer jednak neví, co může nakupovat, jak neví, kolik může přidávat, a jednak je do nějakého jako řízeného mínusu od začátku, protože vlastně neví, jestli do nějakého musel řešit některé věci krizové, aby ten tým vydržel. Takže já třeba je to hezký, že tam čeká, že se ekonomický rok, ale už tím, že na pátek bude mínusem. Některé věci už jdou dneska. Tak a tak teda. Já si ještě můžu dodat, tak já jsem říkal, že mám za cíl vlastně určitě ten rezervační systém, ale co bylo daleko jsem si větším teďka cílem ze začátku, když jsem přišel, tak nějakým způsobem stabilizovat ten tým a najít opravdu tým, když to řeknu, který mi padne, který prostě bude pracovat tak, jak chci, nebo to, aby jsme si všichni rozuměli, což říkám, kamkoliv to je, tak myslím, že se povedlo a že teď máme ten tým opravdu stabilní a že ta atmosféra v klubu se úplně změnila, aspoň do těch reakcí, co jsem jakoby nějakým způsobem zaregistroval. Tak pokračujeme v rozpravě. Děkuji další hosti. Pan zastupitel Kolmazný, pan zastupitel Knoblauch. Já bych se chtěl zeptat na jednu věc. V té smlouvě, kterou máme předloženou, v bodě 3 financování jako závazný finanční ukazatel stanoveno, podíl dotace na celkových nákladech organizace je maximální výši 60%. Tady pokud jsem si počítal, ty předpokládané náklady pro rok 2018 jsou 7 milionů 82 tisíc, dotace tady požadovaná je 3 milionů 960 tisíc, je to asi 56%, v současné době to splněno, ale říkám, že to jsou předpokládané náklady. Co se stane v případě, že ty náklady, které tady máte předpokládané, budou třeba nižší, bude se krátit ta dotace v průběhu roku, nebo se bude to kritérium nějakým způsobem měnit? Tak, když to vezmu k té dotace 3 milionů 900, je to včetně investic. Jo. Můžeme se bavit o tom, že když prostě ty peníze nebudou, tak ty investice se tím pádem musí, bude to první věc, na kterou já můžu šáhnout a kterou já nějakým způsobem můžu ovlivnit financování toho klubu. Takže pokud se řekne, jo, OK, dáme prostě nějakou částku, já řeknu, dobře, chybí mi tady 200 tisíc, tak já prostě vím, že 200 tisíc nebudu moc investovat, z toho balíku 400 tisíc, ale investuju pouze 200 tisíc. Proto se ptám, zda by nebylo lepší schválit třeba tu dotaci v nějaké nižší míře a s tím, že pokud ta investice, tak jak se bude hospodaření klubu vyvíjet, že by se ta dotace zvedla třeba v průběhu roku, byl by to pro vás velký problém. Teď je těžko říct, jo, ale samozřejmě jako asi na jednu stranu, pokud já budu pokryt tou část tu platovou a budu poté plánovat, když to řeknu, ten rezervační systém nebo jiné věci a bude tady vůlek tomu navýšení, tak jako v tom problém nevidím, když budu vědět konkrétní rozpočet, že rezervační systém stojí tolik, budu se kovat rezervy, to tam stojí to tolik a řekne tady, jo, máte tady takovou kalkulaci, my na to dáme do těch investic, já s tím asi jakoby problém nemám. Ale jde mi o to základní pokrytí, řekněme ty platové sféry, protože přece jenom ty lidi nějakým způsobem si musíte v tom týmu udržet. Tak, další. A pak někdo další? Já se chci zeptat, my tady řešíme takovýto přelivání, o tom si mohli taky pokaždý, že to je nicméně přelivání z jednoho místa na druhé místo. Co se týče kina, tady kino je budova městská a my tady teda máme 250 tisíc korun nájem, 250 tisíc korun nájem, jestli na to dobře koukám. Na nájem kino 250 tisíc korun. Ano, to je vlastně za digitalizaci. Pardon?
jenom účastním tady kvůli tomu, že jsme si na nákupy digitálního zařízení početli DPH. Tady jsou odpočet DPH, tak s tím musíme ekonomicky nakládat. To pronájem je ekonomicky nakládat. Jasně, takže je to víc, co říkáme, to DPH nebylo, tak vždycky jako máme pronájem. No, myslím, že to je vyšetřili půl milionu na nákupu digitalizace toho technického zařízení, ale s tím, že prostě to musí sloužit ekonomické činnosti a ekonomická činnost je protože já myslím, že ta položka 250, já jsem si říkal, že ta položka nebyla, tak prakticky jsme o 250 tisíc rámci rozpočtu, můžeme řešit jiné peníze. A druhá poznámka, máme tady vlastně v každém tom oddělení jsou plakáty, lepovací plochy, nějaké peníze na tohle z toho. Já už teda tady taky po několikátý jsem se ptal, tím jsem se k tomu nedopídil, jakým způsobem fungujeme s Renglem a jakým způsobem fungujeme s našimi reklamními plochami po městě, což jsou různý ty výletní místa. Já jsem tady když si říkal, jestli myslím, že tohle by mohlo být v kompetenci buď to města nebo klubu, že by naopak klub s tím mohl ekonomicky nakládat, aby to pro něj přínos, ne výdaj. To je jako já to se chci zeptat. Já jenom chci říct, jako, že vedete stejnou debatu jako většině, kde vlastně ten Ringer funguje taky. A co týká vlastně těch nákladů z naší strany, já vím, že tam jsou nějaké výhledy zdarma, ale ty nedokážu říct, jestli to jsou dva nebo čtyři plakáty, to teďka nevím, ale vím, že každý měsíc schvalují fakturu minimálně na 1000 korun, no, je to asi nějaký částky, to jsou, co vlastně tam do tady toho predal. No. To je plynutí z toho, co platíte vy, když vlastně ta plocha, která dneska byla naše, tak je to příjem pro klub, řekněme. Určitě, no. Samozřejmě zase jsou to ale nějaké náklady, přece jenom asi to není úplně tak jako koupit za pět vajíce, ale ty plakáty, opravovat ty plochy a tak dále. No ale to už je spíš na debatu vás jako zastupitelů. Děkuji. Tak, pojďme další. Dobře, tak teď máme možnosti. Teď máme možnosti, máme tam usnesení. Možnosti jsou schválit pro to nejnižšího, schválit částku, která byla v rozpočtu. A Dominiku, kdyby budete mít vyučtování za minulý rok. Kluka přijde zítra, tak uvidíme, jestli zvládneme všechno pro vyučtovat. Ale jestli bude jako do konce února, věřím, že ano. Takže to bylo dobré zastupitelstvo. Jedna varianta je nechat čas u toho rozpočtu a doložit výsledovku vlastně vyučtování v dubnu navyšovat. To je jedna varianta. Druhá varianta je dát výši, kterou požaduje pan Malý, která je žádost, máte 3 960 000. Nebo udělat prostřední část, to znamená, že říkáte 3 536 000 je pro vás pokrytí toho základního a pak byste k nám přišel s prosíkem znovu nebo ne. Tak, pan zastupitel. Já teda tím třeba variantám myslím si, že tak, jak jsme se tady bavili, tak vzhledem k tomu, že jsem tam Malý říkal, že se stalo tým, který funguje, nebo mám pocit, že funguje tak, jak by měl fungovat, což je asi dobře a mohlo by to být dlouhodobější vize, tak ty potřebují nějakou jistotu toho, že teda těžko nastoupili do toho rozjetýho vlaku, takže ta jistota je minimálně načtejte trošku složitější na ten rok, do dalšího rozpočtu. Takže já za sebe bych byl pro schválit příspěvek na jistotu platů fungování klubu po této stránce, aby jsme řešili to, že za 14 dní nám odejde jeden nebo dva lidi někam jinam, bude schát někoho jiného, nebo malý bude schát někoho jiného. Takže za mě navýšit to oplaty a následně řešit investice dle daných možností jak města, tak klubu. Tak, takže otevírám diskuzi k tomuto návrhu. Za
nás podporuje máme pana Koblocha, je to rozhodný zvýšit jenom tu to položku těch platů. Já si bez pochyby, pak si počkat na to, co říkal pan Haas. To znamená, jak bychom měli jako skutečně ne a taky na malou hromadu, která bude. Pane, tak. Pane jednateli, když budeme tady to cestou, tak je do vás, ne? Budu já, když pokud to nám projde. A že jste hledu jistotu a já samozřejmě do té doby budu vědět nějakým způsobem tenhle ten návrh, jakým způsobem už se naplňuje, jak vlastně ten rozpočet se bude dál pouštovat, protože říkám, pro ty tam máme započítaný pouze jeden měsíc, tak opravdu z toho se nic nedá vyčíst. Vy jste schopen nám dobu teda přinést výsledovku a jasně určitě stavit už ty investice. Určitě, no, určitě jsem schopen vlastně je poptat, aby jsme viděli konkrétní finanční návrh. Tak, já bych tam nechal hlasovat tady ten návrh. Zkusíme tento první a byli bychom na nějakým kompromisním řešení a pak bychom postupovali a pak by byl schválen. Ještě pan zastupitel Tury, Jirku. Já se ještě jednou zeptám, jestli tohle schválení nějak nepodléhá nějakému doporučení ty valné hromady. Jestli to nepředbíháme, jakoby, jestli by valná hromada neměla dát nějaké doporučení zastupitelstvu a z hlediska procesní, máme tady právě, co já to tohle mělo není. Ale hledá se takové zvonání možná těch lidí vyschází. Ale hromada to může doporučit nevíš celou částku. To ano, že to je dobře, ale myslím, že z toho procesního, to je ne. Jako právě nevidím žádný zádrh v tom, protože jednak ta členová hromady tady jsou, že by se mohla vyslovit, protože ne. Ve většině a bohužel menšině. Z toho bychom získali výsledek, ale myslím, že jsme. Jinak teda pan Plašek, když jsme měli veřejné interpelace, takže bych chtěl velmi rychle dokončit tento bod a vrátit se k veřejným interpelacím, aby jsme nekrušovali náš schválení řád. Každopádně, Jirkovi Prchovi, je to ta první věc ještě před, já si myslím, že před příštím zastupitelstvem by bylo dobré, aby jsme pozvali pana Malého do rady, aby udělali speciální volbu hromadu a nás se k tomu postavili. Co se týká i těch investic, až mám výsledovku, vždycky jsme dělali setkání, my jsme to, bylo to různě, někdy v březen, duben, někdy červen, pro toho, jak to ty jednatelé stíhali. Takže v tu chvíli bychom samozřejmě měli to jedna z něho nehromadu. Tak byla by výsledovka. Ondřej, tvůj návrh byl tady do toho usnesení dál částku ve výši 3 536 000. Návrh usnesení na navýšení na 3 536 000, což jsou základní platy v této fázi. Tak jak vám nasal tady tomu usnesení a pozor, ještě tam je něco? No, jestli můžu doplnit to usnesení o té rozpočtové změně, tu částku. A to usnesení bylo na změně? Zastupitelstvo města schvaluje v rámci změny rozpočtu na vyšší příspěvku pro klub SROO. A dopočítat, to bylo 3 150 000 a máme 3 500 000. Tak jestli byste mohli připravit se na druhou komisi usnesení? Ale nejdřív bych nechal teda hlasovat vůbec o tom, až víme, jestli to projde, no? Protože ještě nevíme, jestli tady je většina pro to. To usnesení první by prosím vás znělo, zastupitelstvo města schvaluje poskytnutí individuální dotace na zajištění provozu ztrátových zařízení v majetku města, firmy divadlo a infocentra ve výši 3 536 000. Roku v roce potom musíme schválit to usnesení druhé. Takže kdo je pro takovéto řešení? Kdo je proti? A zdržel se? Já mám se. Je to teda teď, že dáváme dohromady ten návrh, že jsem něco úplně Takže 16 pro, nikdo nebyl proti, 2 se zdrželi, čili usnesení bylo přijato. Dobře. Děkujeme. Tím pádem musíme přistoupit dva jedno usnesení. Máme jedno usnesení. To druhé usnesení zní,
jmenovala paní Polozdrova. Zastupitelstvo města. Zastupitelstvo města schvaluje v rámci změny rozpočtu číslo 1/2018 navýšení příspěvku pro klub SRO o 386 tisíc korun. Je to tedy na tu celkovou částku 3 miliony 536 tisíc pro tu roce. Kde pro? Kde proti? Zdržel se. Takže 16 pro, nikdo nebyl proti, 2 se zdrželi, usnesení bylo přijato. Takže děkuji, všechno a vracím se k interpelacím, omlouvám se přítomný. Se znamená, že to skončili jsme tady bodu číslo 7 a veřejné interpelace. Vím, že tu máme mít návštěvu z divadla Osud srdce styl, nicméně tam smutný. Jo, viděl jsem to, tak dobrý večer. My jsme přišli za váma jako zástupci divadelního souboru Kyjel, protože bychom rádi vyřešili určitý problém, který teda nastal. A chtěli jsme vědět, na čem vlastně jsme. Původně jsme mysleli, že se ten problém nebo prostě otázku vyřešené, v tomto by jsme měli vyřešit časovou schůzi, bohužel. Zástupci města tam byl dělat problém místo starosty, zvali jsme i pana jednatele, ale bohužel pan jednatel se nedostavil. Jedná se prostě o to, že město deklaruje, že podporuje spolky, že podporuje i nás samozřejmě, trochu si vážíme, děkujeme za finanční podporu, kterou jsme dostali. Je to fajn, je to příjemný, je pravda taková, že třeba jenom na loňský rok, jenom na plazdy a na motorské právě díly, jsme zaplatili skoro 40 tisíc, ale kvůli tomu tady nejsme. Nám se jedná o to, že vlastně se dostáváme do situace, kdy nemáme prostory, které bychom mohli používat pro rekvizity, pro kulisy, tak, aby jsme nemuseli přes půl města si to sem vozit na každou zkoušku a zase prostě odvádět pryč. Momentálně je situace taková, že jsme používali hodinní část tý šatní, několik let se dá říct, prakticky nikomu to nevadilo, loni prakticky přišel příklad, že se to musí vyklidit. Nabídl nám pan starosta, že se udělá velká skříň v pětce, kde, protože máme ještě poslední místnost jednu nahoře na půdě, kde se tam věci, co se týká hlavně kostýmu a rekvizit, jako takový, protože kulisy máme asi na 4 místech pohradiště roztrkaný. A takže si to tam přestěhujeme. Další pak přišla zpráva, že teda ta skříň bude menší, protože z pětky se teda dělá vzeračka a vy tu skříň umístíte do šatny, tu šatnu, že se převaží, což teda jako z našeho pohledu je nešťastný řešení. Tudíž jsme znovu zažádali o ten řešek, pořešek šatny, jsem tam byl s panem Zíberem, když se to nejrobil, tak se omlouvá. Tak jsme potom se tam bavili, bylo přislíbeno, že to je reální řešení, co říkal, přijde to laciněji, než dělat nějakou skříň. No a nakonec jsme se dozvěděli, že to taky nejde. Asi takhle, jako proč to tady takhle rekapitulujeme. Víte, my jsme spolek, který samozřejmě jako každý spolek děláme to jako zálibu, jako koníčka, ale je tady ještě jeden aspekt, jako, na který bych chtěl teda zdůraznit, tak tady každý z nás, který to děláme, tak prostě ho vedeme taky na vědomí. Ten soubor je tady, divadelní soubor Kyjel, má zhruba více jak 180 letou tradici. Nemyslím si, že je v Hradišti moc spolku nebo prostě čokoliv, který by mohli říct, že jsou stejně starý nebo starší. A samozřejmě, že byly období, kdy ta činnost byla slabší, nebo když se třeba nějaký rok nehrál vůbec, ale vždycky prostě se znova to zvedlo z popela a ta tradice se udržuje a udržuje a udržuje. My jsme momentálně její součástí. Je otázka čistě na vás jako na
vedení města, jak se k tomu postavíte. Protože my jsme zažili období, kdy jsme nesměli zkoušet klubu, kdy jsme nesměli zkoušet divadle a do divadla jsme se dostali na jednu zkoušku před generálkou. To už tady všechno bylo. Zkoušeli jsme ve škole, na sále, zkoušeli jsme v rovnočasovém centru, různě. Čili jako my jsem prostě mít jasno v tom, jestli teda můžeme počítat s nějakou to pomocí v tom smyslu, abychom teda, jak říkám, mohli mít aspoň nějaký příruční svál nebo příruční prostor v tom divadle, protože to divadlo prostě k těm ochotníkům nebo ochotníci patří divadlu, prostě bez toho se to dělat nedá, nebo dá, samozřejmě dá se to dělat. Ale potom teda nesmíme slyšet řeči, jako že město podporuje jen jako nás osobně, když teda nám třeba pan starosta říkal, že jsme za to rádi, v rámci možností pak není problém, když jsme nějakou tu akci pro město mohli udělat. Ale vadí nám to tenhle stát, který je a který bychom buď teda vyvolat nějakou zkusku, ale opravdu, aby teda byla zkusku, aby to bylo reprezentativní v tom smyslu, že teda z toho zjede nějaké rozhodnutí. Protože vlastně předcházejících týdnech vlastně došlo jako po dvou liních, jako něco bylo řečený z jednoho směru, něco z druhého směru a člověk se tomu prostě nevyzná. Jo? Takže jako říkám, tohle si všechno vlastně na vás, jako jo. Říkám, my se nakonec ve finále přizpůsobíme, nic jiného nám nezbýde, jo, jako. Ale jestliže se něco deklaruje, tak by se to asi mělo splnit. Já nevím, jestli kolik to je něco dodat. Já myslím, jak můžu si říct, všechno tady je důležité to, že skutečně my máme ty vlastně věci, které se nakoupily i nejenom za naší éry, ale i za éry těch herců, kteří byli před námi. Tak prostě jsou opravdu roztrkaný po hradišti, jsou mnohdy v nevýhodných podmínkách a to, co je tady dole, to, co jsme museli prostě honem vyklidit, protože se poletěla střecha, která se nakonec nedělala, tak jsme vyklidili vlastně tady dolů do sklepa a tam to podle mě bude prostě na přistavení kontejneru a vyhození. Je to na přistavení kontejneru, já jsem tam byl. A skutečně prostě přišel, byl prostě befel a musí se to vyklidit teď hned, prostě prostory jsou jedině ve sklepě, takže my jsme to museli do toho sklepa dát a je to opravdu všechno, co jsme tam dali, se bude vyhazovat, bohužel je to tak. Nemáme skutečně zázemí, nemáme prostor, my všude, kde přijedeme, tak ten soubor, ten spolek divadelní má aspoň místnost, kde se prostě může scházet a má nějaké zázemí. My jsme rádi, že můžeme do toho divadla chodit, že tam můžeme zkoušet, že nám ty prostory jsou poskytnuty, ale potřebujeme skutečně, aby to bylo ještě lepší pro nás i pro město, pro všechny, tak skutečně potřebujeme nějaké to zázemí, abychom šli a řekli, hele, tohle to je na tomhle místě a jsme si s tím jistí, že tam to najdeme. Teď musím to tak říct, nevíme, něco máme ve volnočasovém centru, něco máme vzadu, vlastně ty hotelny, že jo. Co je něco dole, mám, něco mám já doma, jo, doma, protože nemůžete drahé věci, jako techniku, že ho to nemůžete mít, víte, jako to, takže to, co mám já doma, jo, takže, jako, něco je nahoře, no, něco bude vyhodit, skutečně tohle je prostě plesný. Je otázka teda, faktí, že teda, jako, že samozřejmě nějaká ta adaptace, teda, chápu, jenom by prostě trošku tu historii, co to, až se bude museli zvědovat, ten odřešit, ta cimera, co tam je, že jo, tak ty věci teda zatím opravdu jsme si mysleli, že by mohly být. A že jak se tady bylo řečeno, pokud bychom dostali ten nošek, když jsme tam byli, tak jsme říkali, tam by stačila jednoduchá příčka prostě, a to je veškerý náklad, protože žádná skříňce budovat nemusí, koupili jsem čtyři takový ty pojízdní kolečka, pěšáky, to nepotřebuje mít prostě nějak jako na tom. A stačilo by nám to. Zaslední jsme argument, že ano, že jsou požadavky úřadu z Prahy na oddělení šatny a tak dále, víte co, jak tyhle ty argumenty prostě, to je pro mě pseudoargument, protože ta situace, která, co mám informace, je taková, že ta nabídka těch různých představení je předplat a jako tohle to používat jako argument se mě jako moc neznám, nehledě na to, že tohle jsou de facto dvě místnosti, které se dají, tím způsobem tam stačil závis toho jednoho důchodu. A na druhou stranu, pokud je tady požadavek, aby se nechodilo přes šatny, když je představení, já si nemůžu pomoct, ale pokud by bylo striktně nařízený,
že během představení se prostě tam chodit nesmí. Přeci je možnost v současné době, pokud to stavebně ještě se umožňuje, i přes půdu, když by teda ten technik nějaký tak nutně potřebovali do klubu nebo na hlubu, tak z klubu by tak někdo nutně potřebovali na druhou stranu. A druhá věc je samozřejmě ta, že se dá sejít po schodech, obejít hroz baráku a zase druhým vchodem vejít, když by na to. A nemusel, myslím si, že by se žádný stavební úpravy ty šatně dělat tím pádem nemuseli, ale to je samozřejmě na vaše zvážení a na vaše úvahy. To je asi u nás všechno. Takže vám děkuji, že jste nás vysvětli. A poprosil bych, jestli by teda pan starosta nebo někdo prostě si najít čas a domluvit teda termín závazně, kde by teda přišli od nás zástupci a kde by teda mohli být pan jednatel, aby jsme si teda prostě vyřešili tyhle problémy, jestli teda je ochotné řešit. Jo? Děkujeme. Tak vám děkujeme. Mějte se, nashledanou. Tak já komentuji to základní. Já se omlouvám, musím to prostě poslat na místo starostu. U víkendu byla navalená hromada destila. Pan místo starosta byl, nicméně asi pro za hodin dispozici musel vynechat. Současně Skautský ples, to byl prostě stav neudoval. A doufal jsem, že to vyřešíme, tak to možná se znamená, že jsou tady města kolegové. Několik takových věcí, já obeznávím tu historii a vlastně to spojení s rekonstrukcí tohoto domu. To, co bylo zmíněno o tom, té vyklizení té půdy do sklepa, to je rok 2013 nebo 2014, jestli se nepletu. Já jsem sem přišel na radnici, už to bylo vyklizené. Tenkrát je pravda, že se posouval to, aby se rekonstruovala střecha, nedotáhlo se to, my jsme s tím svobodou, kde jsme, a vlastně tím pádem se neřešil ani faktický stav destil. Ke mně potom se vlastně dostal přes pana Sedohrábka, že tyhle by potřebovaly lepší zázemí, že by v učebně 5B mohla vzniknout velká šatná skříně. A jsem se pak obrátil na Mirka Smutného, který navrhl nějakou skříně, chali jsme ji na cindr, řekli jsme se, kdo by to mohlo fungovat. A že jsme další varianty, jako že třeba se dá předělat maskérna, kdy zase byl žádost od jednatela, aby se nechodilo přes ty části. Potom teda jsem pochopil, že je tam jistý střed v tom, že DST by stačila takzvaná ta horní šatna a maskernou, kdyby se tam všichni toto vlastně rozdělený, ta zhruba takhle by se ta místnost nám vypadla. Nicméně se jedna tam nám přišel říci, že právě, že přijel tu druhou šatnu, že pro některé divadla to bude velký problém, že to nastalo zahradí, tak nemá jak nabídnout správné podmínky těm hercům, kteří sem přijedou, těm abolitním představením. Takže tady řešíme trošku technický problém, ten technický si vyřešíme na zkušce. Já bych mu potřeboval vždycky, jestli mám se obrátit na Mirka nebo na nás. Třeba na Mirka, ale to asi. Aby jsme si dohodli zkušku a dali si všichni dohromady, včetně Dominika. Protože jako ten stav je, že řekl bych, tyhle literáci měly poslední roky, když byly tam ty výjimky, na některých jednatelů nebo jednatelky, kdy měly problém se dostat na zkušky do Vývadla v zásadě město podporuje DST tím, že tady můžou zdarma zkušet odkavisty zdarma v těch prostorech, což je nějaká jako historická věc, že nebyl pan Flanderka, já si myslím, že by to tak mělo být. Nicméně je tady problém vyloženě s tím skladem vůbec. A to souvisí s rekonstrukcí tohle budovy. No, samozřejmě můžeme na varianty dostat jinak sklad někde jinde, ale tohle je podobné jako muzea, když to nemáte podobně, co to vždycky zvážíte. Já tady mám v rámci té studie, kterou si vyskupovali zastupiteli, tak tady jsou vlastně dvě varianty, kde by to mohlo být nebo tři. S vestavou jedné místnosti, s rozdělením vedlejší učeby, s nějakým využitím prostoru na hořešku a měli bychom se pro jednu rozhodnout a tam to založit a s tím počítat. Takže já budu asi rozhodnout Birkovi a dohneme se zkusku někde do 14 dnů, co se dá. Jo, nejhorší by bylo polední prázdnina. Takže do té doby prosím o čas a ozvu se přes Mirka. Byl bych rád, kdyby toho bylo víc lidí, včetně pana Víska a vás, nevím, jak to máte rozhodné. Ale vždycky jednal nikdo s někým a nevěděli jsme, kdo. Přesně, aby byli učení lidi, aby potom to dotáhli i lidé dokonce, aby se nestřídali, no, připomínám. Takže já bych se ozval, udělali bychom to jednou. Děkujeme. Já si to máte někdo něco dalšího. Já mám teda jednu provozní věc, musím vás žádný do té dotumy. A já napracuji jiné zastupitelstvo. A stává se to všem. Já jsem tam prostě, já jsem zadal špatný měsíc.
ale správné datumy. A já to pošlu ještě jenom dokola a jedná se o únor, protože jsem doufal, že 21. 27. února, takže se to veřejně přiznávám ke své chyby a beru to na sebe. Ať se ten papír nevyjadřoval, nevytvařoval, pořád bych vám chtěl to kolečko, omlouvám se. Takže na, to, na té pracovní zkuse bychom se nařešili i toho poskládku. Takhle rozveselení interpelací. Byl ten den se zastupit, aspoň bývá velmi čekadný. Současně vlastně, když už tady beru na sebe nějakou vinu, já bych vás hrozně moc zastupitele chtěl požádat o to, že když máme prosazené v jednacím řádu, že nedávám materiál 10 dní dopředu, abyste aspoň chodili s těma věcma klidně v pátek nebo ve čtvrtek, ale nejenom v pondělí, protože my to potom operativně řešíme, že otázky od zastupitelů, což je dobře, že se ptáte. Nicméně my to potom nestíháme a začínají se tam rojit ještě další chyby a tohle to já beru teda na sebe. Takže je tam čas, kdyby to bylo aspoň opáždní před víkendem. Já to chápu, mám úplně stejný, dělám to na poslední chvíli víkendu, ale prostě to, ten poslední pondělek je potom pro nás. Já už jsem si zvykl, začal jsem se zvykat, že prostě pondělí 4 hodiny si tam beru volno na to, abych běhal po radnici a s kolegy koordinoval všechny ty různé odpovědi, že mi za mnou běhají, doptávají se, místo starosti se ptají a my tam potom děláme chyby. Tak bych vlastně nemusel požádat, když to trošku bude, zkuste se, my se vždycky snažíme to poslat ten víkend jako před, abyste ten první víkend se to mohli načíst, a kdyby se to povedlo, kdyby v tom týdnu rozdělil, aby to pomohlo. Tak jenom posíláme ještě jednu, pomlouvám se ještě za ten, tuto chybu. Něco máte k těm telákům, je to spíš technická věc, nebo jestli někdo se chcete v tom angažovat. Takže, už šel to do poznámek, aby jsme se snadili zkusit s panem skupinou prý. Tak. Jo, prosím vás, když to posílám, když to posílám, kdybyste mohli oba termíny, tak napište oba. Podobě se vás znovu, se už nemusíte. Děkuji. Tak, nikdo další z... Máme občanů. Jeho další z občanů ještě v interpelacích. A pane Malý Dominiku, požádám bych vás, abyste na té zkusky u té DST byl taky. A docela tam flexibilně komunikoval, je to, jak to říkal pan Smutý, je to pro nás historicky důležitý, současně důležitý spolek. Tak, nějaká technická zazněla? Ano. Jak jsme hlasovali o tom navýšení, pro klub Mnichova hradiště SRO, tak ještě bych tam doporučoval, aby to navýšení tam bylo ještě dopsáno, že to peníze budou použít i na platy zaměstnanců všech. Dominiku, bylo to takhle myšleno? Že vám nestačí peníze na platy? Jo, rozumíme si? Dobře. Souhlasíte si? Tak posuneme se dál. Posuneme se dál, máme svou interpelace občanů do jednacího řádu. Vypořádali jsme se vnitř uvořený právě spolu poskytnout studentí prostředků vypořádat těm starosti, datumech a pitmena číslo 8 a tím jsou aktualizace příspěvku na obranu zvýšení výdejů na obranu zevnížku a tady stavby. Tak, nechávám pana. Takže my jsme vám to tam popsali, v radě jsme měli k tomu ještě dvě usnesení, kde vlastně jsme jenom odstraňovali slovíčko maximálně, jinak ty výše těch platů za ty obřady byly vyloženě symbolické. Vypsal jsem vám tam z nejbližšího okolí, prostě jak to je, a rada jednomyslně doporučuje prostě přidělit ty peníze tak, jak to tam máme popsáno. Máte k tomu někdo něco? Pokud tomu tak není, takže návrh usnesení zastupitelstvo města schvaluje od 13.2.2018 zájmu zabezpečení důstojného průběhu občanských obřadů, uzavírání podmínků, vydání občanků, poskytování příspěvku na úhradu zvýšených výdajů na úpravu zevnějšku ve výši za A. 300 korun na den plus ošatné 9000 korun za rok matrikářce, za B 300 korun den ošatné 5000 korun na rok zastupující matrikářce, za C 300 korun svatba plus ošatné 9000 korun za rok oddávajícímu, který je uvolněným členem zastupitelstva, za D
300 korun svatba oddávajícímu, který je neuvolněným členem zastupitelstva. Ošatné dle písmene A až D se za rok 2018 poskytne v neskrácené výši. Kde pro? Kde proti? Zdržel se. Děkuji. 18 pro, usnesení bylo přijato, nikdo se nezdržel, nikdo nebyl proti. Děkuji, přistupuji k bodu číslo 9. Bodu číslo 9 je Udeční program města pro 2018, návětám výkonní sociální dotací pro 2018. My jsme tam předložili tabulku, kterou navrhovala Udeční komise. Nebude celou určitě, že to předložené změní. A pan zastupitel, možná někde taky, ale ne u nás, pan vedoucí sociální odboru Záhora, si bych vás požádal okolo komentář. Dobrý večer, takže jak řekl pan starosta, já bych vás rád požádal teda o zase rozdělení toho sociálního medvěda. Letos teda jsme dostali 13 žádostí celkem asi za požadovaná částka byla asi 2 650 000 nebo tak nějak nám to vycházelo. 2 095 000. Takže nejdřív se to teda celou tu částku a od vás vlastně jsme měli slíbeno nebo přiděleno v rozpočtu částku 1 450 000. Takže nejdřív teda zasedla naše komise pro sociální věci a žádost záležitosti. My jsme si teda, tak jak to máte v té zprávě z toho zasedání, my jsme si udělali nějaký jednoduchý rozpočet, komu bychom co chtěli dát a pak to museli v podstatě všechny pokrátit. Následně jsme teda naši vládu, kterou jsme společně měli dohromady, předložili radě. Rada města rozhodovala o částkách, kde byly ty žádosti do 50 tisíc. V podstatě v radě města ty částky, které jsme navrhli v komise, tak byly schváleny a bez nějakých změn. A nadále to teda částky, které převyšují žádosti o 50 tisíc, byly předloženy teda jakoby vám zastupitelům s tím, že v podstatě rada města doporučila jakoby jejich schválení. Jednotlivé částky jsou v té tabulce, která tam vlastně, kterou vidíte tady na tom plátně, a jsou to vlastně v podstatě pořád ty samý poskytovatele sociálních služeb, který se nám tady na městě Mnichovo hradiště v podstatě pohybují. Tak a teď, jestli jsou k tomu nějaké dotazy. Něco jsem už zastupitelům zodpovídal mailem, kteří potřebovali nějaké vysvětlení. Já možná k tomu řeknu, že ta celková částka, kterou bylo požádáno, bylo 2 096 000. Přidělal 1 450 000. Dostalo se tedy na potřeby 646 000. Já jsem to zrovnal těch spolků. Já budu zamýšlení o tom, jestli tady máme přitlačit, když to řeknu, že jste použil to antiky sociální proměnovou. Tak jestli tady by se mělo to rozpočtu přidávat nebo ne. Já myslím se, nejsem v kontaktu se všemi. Samozřejmě se ozvali ty, kteří dostali méně. Mluvil jsem o tom se zástupce spokojeného hodnota s panem Veselým. Spokojený domov tady dostalo 2 roky po 200 000. Byli za mnou za starostou někdy v prosinci nebo listopadu, že platy se navyšují a žádali více. Nakonec zůstali 100 tisíc, takže samozřejmě děkuji, ale současně vlastně nechápu, proč se tak děje. Myslím, že tam jsou omezené prostředky v tady kapitole. Takže předpokládám, že se dostaví v radě letem zastupitelstvu. Podobné to možná bude u poradny pro občanství, tam na tom jsme, tam už jsem měl nějaký kontakt. Já si teda ještě můžu tomu, pardon, na nějakou obhajobu, proč ty částky v podstatě, ta komise navrhla takhle, tak v podstatě třeba, když vezmeme z krajského úřadu Charita, která nám tady zajišťuje jakoby, z mého pohledu aspoň jakoby, nejvíc těch služeb, tak Charita byla podpořena pro letošní rok částkou 3 miliony korun a Spokojený domov, který v podstatě dělá to samý, dostal 7 milionů korun. Takže jako, tyhle ty služby jsou z mého pohledu jako zafinancovaný velmi, velmi dobře. U těch chutí poradny, tam jsme se dostali na tu věc, že v podstatě poradna s náma strašně málo komunikuje, nemáme od nich v podstatě žádnou zpětnou vazbu. A co mě jako hodně zarazilo, tak jejich žádost oproti loňskému roku byla naprosto stejná, jenom se tam změnily datumy.
což prostě na mě nepůsobilo vůbec dobrým dojmem, zatímco všichni ostatní požádali o jiné části a zohlednili to i tím navýšením těch cen a podobně, tak prostě ta porada na mě působí tím dojmem, že to prostě zkusili. Proto jsme si v komisi v podstatě domluvili, že bychom to udělali formou daru, tady ty minimální částky, a fakt, že bude někdo, kdo s tou poradnou pracoval a fungoval s ním a ty peníze budou chybět, tak bychom potom třeba potom těch peněz, které jsme si nechali bokem, podpořili ty lidi individuálně, ale ne, už prostě přestali toho poskytovat. Mimo jiný v podstatě oni tam chtějí nějaký terénní programy na návrat do společnosti, ale když jsme v loňském roce pracovali, tady se dvě lidma, který byli, vykazovali znaky, jako by byl sociálně vyloučený, tak nám tu práci prostě za ně udělala Luna naprosto fantastickým způsobem. Takže jsme prostě, vyloženě jsme prostě podpořili ty zprostředkovatele, kteří s námi pracují, kteří jsou s námi v kontaktu a hlavně máme hodně zpětnou vazbu. Že víme skutečně, že jsou tady, že pracují s těmi lidmi, kteří prostě ukazují, chodí, mají zájem a tady ta poradna prostě ta je v podstatě z našeho pohledu prostě na tý rok. Aspoň teda pro našou pohledu. Já tohle jsme rozporu spíš říkám tak, jak se to ke mně dostává. Na starostu to vždycky padá hodně. A to spokojenovali. Na tomhle vlastně neznám ty přesné detaily, ale myslím, že nevím, jestli to je pak souměřitelný. Naopak říkají, že sem přineseme na mých úhradisko víc peněz a takhle toho nedělá. A já tady nechci nikomu nadržovat, spíš jenom říkám, tyhle nejvíce ozvol spokojený domov v těch diskuzích. A chtěl bych tam vyzvednout věc, no tak jednu. My jsme tady zavedli to DC Jezera, což je spolek z Bakova, s kterým a nějakých ty Josefovi Záporovi se rozjel ten denní stacionář DPSC. A myslím si, že teď nám trošku vlázne propagace, jestli to měli bylo zapřítejí na propagaci, protože vlastně denodenně je tam nabízena nějaká ruční dílna, může tam přijít kdokoliv, nejenom z té DPSky, je tam jenom 14 dní cvičení paměti, připraví se další akce ve spolupráci s městskou policií, ve spolupráci s námi zvedení města, jsou velmi proaktivní a já jsem s paní Friedrichou, která to je před dvěma dny, říkali si, na sebe postupně zvykají, ale že to vypadá na pozitivu. Takže bych si chtěl vyzvednout tak jako denní stacionář. A my jsme zatím podpořili 45 tisíc a myslím, že nám dělají výbornou službu pro ty peníze. Tak a ještě tady, dejte mi komentář k tomu jenom, že možná na tom pracovním jednání můžeme se pobavit o tom, jestli tak, jak je to úplně to v pořádku. Mimochodem, my máme zase dohodu to ještě jednání na kraji ohledně té malvery, kterou máme zadání, že se mi pokusit dostat do sítě kraje. Paní předsedkyně sociální komise, nebo šéfová se hlásila? Já děkuji za to, co řekl pan Zábora. Ráda bych ho v tom, co řekl, podpořila. Ta situace pro nás nebyla jednoduchá s tím, že prostě náklady na náklady vlastně na životní náklady rostou nejenom teda v té sociální oblasti, týkalo se to různých i nákladů právě na ty platy lidí, kteří pracují v té sociální sféře. Takže pro nás nebylo jednoduché u těch větších poskytovatelů jim ty částky pokrátit. Nicméně snažili jsme se to udělat tak, aby to nějak propozičně odpovídalo tomu, jaké služby poskytují a jakým způsobem spolupracují s městem. Jsme určitě rádi, že tady je možnost volby toho, koho si člověk pro tu svoji danou službu zvolí, ale nemusíme za každou cenu mít na jednu konkrétní oblast těch poskytovatelů. Třeba tři jsme tady v nějaké té oblasti měli, když ten jeden poskytovatel s námi jako s městem nespolupracuje, nedává nám žádnou zpětnou vazbu a de facto do dnešní doby třeba nevíme, jakému konkrétnímu člověku tu službu poskytuje a jestli by třeba město nebylo schopné zajistit tu stejnou službu v rámci svých možností, co se týče odboru sociálního, anebo po případě nějakou jinou organizaci, která tady v té oblasti pracuje. Asi vám všem je známo, že co se týče financí v sociální oblasti, tak je to oblast, která je dlouhodobě podhodnocená. A za mě jsem určitě proto, pokud by to bylo možné, aby se do této oblasti přidalo navýšení nejenom do rozpočtu, ale celkově, aby se prostě počítalo s více penězmi, protože
služba je to vlastně podhodnocená, ale pro téměř každého z nás nějakým způsobem potřebná. Ať už se jedná o naše rodiče, prarodiče, ať už se jedná o různé zdravotně postižené občany, ať se jedná o nějaké sociální potom problémy i v dané lokalitě, jako ve městě. Tak jsou to služby, které každý z nás nějakým způsobem využívá a není správné, že v této oblasti je tak málo peněz na to, aby se ty služby mohly kvalitně poskytovat. Tak, pan zastupitel Krmoch, ještě někdo? Já bych si chtěl tady zeptat Laxus, jestli jsme schopni nám vidět, co nějaké dvě dotace nebo dvě skupiny dotací, jsme schopni to rozlišovat. Tak, jestli to myslím, tak bychom nechali hlasovat usnesení v tom předloženém znění.
Já myslím, že je to spíš jako diskuze o tom, u toho laxusu, který je věřování tabely vyhodnocení koncem roku, a řekneme si, nebo jedno v půlce roku, až v koncem roku, chceme to tady jinde dávat znovu nechce. U těch sociálních služeb, myslím, že můžeme čekat nějakou reakci, uvidíme se s tím dalším stavit normálně o zastupitelstvo, v tom chvíli já jsem ty částky neměnil, ani máme pořádný z čeho je rozdělné všechny. Takže můžeme přistavit k usnesení. Zastupitelství města schvaluje rozhodnutí finanční realizaci v sociální oblasti poskytovatelům sociální služeb v roce 2018 a veřejné právní smlouvy o přeskupování dotace z rozpočtu města dle přehledu, který byl předložen jak online, tak s plánem zastupitelství. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se? 18 pro, nikdo nebyl proti, nikdo se nezdržel, usnesení bylo přijato. Já moc děkuju. Díky a přistupme. Předtím ještě jenom my tady máme náčelník České policie, který musí utíkat do Říhu. Někdo měl něco na městské policii teďka? Informace k novému strážníkovi. Já řeknu rozhodně, že takto ten bude doplnit 1.3. Máme vlastně jenom jednu osobu, která se nalásila na trhu práce, to vypadá, jak vypadá všichni. Nicméně si myslím, že máme docela štěstí velké a máme jistého člověka, který byl dříve zde u policie České republiky. A potom někam jenom na osvědčení strážníka. Takže od 1.3. jsme se dohodli, že by nastoupil. Současně s paní Polmaříkovou teďka řešíme, jak to vypadá finančně, když jsme se řekli, když to člověk nastoupí, tak potom musíme to na projevě rozpočtu řešíme do detailu. Jsme se bavili kolik 200-300 tisíc a řešíme, kolik z těch peněz se nám potřeba, to nám ještě to jenom člověk. Náčelníka jsem požádal také s tím novým člověkem o soupis, rozpis směn od března do konce roku. Současně jsme podávali, to podáváme teďka v polovice února, žádost o rozšíření kamerového systému v druhé základní škole, aby jsme měli kameru na to nové hřiště a současně zbavení městské policie mobilní kamerou, která je záležitost takovou jako chytřejší, kterou by mohli využívat někde na stálu, potom při monitorech jednotlivých oblastí. Takže to jsou ty nové klasy. Připravujeme měření. A možná tohle, dneska s náčelníkem dohodli, že pod pozoru bezpečného Kolína budeme dny, kde se budeme měřit, veřejně oznamovat. Protože to stále považujeme víc za prevenci, než za možnost lidí obrat o peníze. A myslím si, že pro ty hradišťáky to bude zpráva, než se umístila, kde v Kolíně dokonce ukazují, v jakých ulicích měří ten den. To bylo čistě jako prvěčně. Jsme řekli, že jsme řekli, prostě tyto dny se měří, aby jsme ukazovali reálně, kdy to bylo. Chceme to vyzkoušet, to budeme teda filmovat. Ještě něco na městskou policii, teda nevím, Petr, no to třeba máte něco, rozdíkytovat? Není ráno. Tak pokud ne, tak toho volno tam bude. Máme tady ještě bod, který jsme si dodávali, a to je poskytnutí o finanční věru Mateřské školce Březina. Ten poklad tam dostal do rukou, prosím vás. Takže to je bod číslo 10 vlastně. Je k tomu nějaký ještě dotaz? Pokud není, tak zastupitelství města schvaluje poskytnutí věru v roce 2018 Mateřské školce Březina, ničeho, tak dále, které tam je, ve výši 5000 Kč na pokud. 5000 Kč na dítě by tam muselo být. Nebo chcete vyvolat svůj? Celkou, takže 40 tisíc káče na podporu jejich činnosti v roce 2018 s 20 tisíc příjmem dětí s trvalým pobytem v Mnichově Hradišti. Kdo je proti? Zdržel se? 18 pro, nikdo se nezdržel, nikdo nebyl proti, protože se nikdo přijal. Tak, máme různé. My jsme
vydali do datového skoro prostě na zutečné příležitosti problémů klubu, ale nechali jsme na to pracovní jednání. Takže nám tam ještě jedna věc chybí. Je to jsme ještě, myslím, že ještě jednou potřebujeme blíž analyzovat. Takže to bychom chtěli tak. K tomu termínu já dneska asi nějak nemám štěstí, protože termínu 21.2 je to 8 zastupitelů, termínu 27.2 je to 8 zastupitelů. A jeden může být. Tak to vypadá, že... Ono mimochodem na ten první termín, to nevycházelo moc jinak, tak to vycházelo 10.8 ještě to rovné. Tak to vypadá skoro, že asi vyhlásíme nějak. Budeme se dorazit. Kdo dorazíte, jako tohle vysvětleno, zápis pošleme do e-mailu a naši se vyjádří přes e-mail, jinak asi nevím rád, že bychom to dali dohromady. Já vám to ještě oběhnu vás, nevím, že po zastupitelstvu, jestli někdo máte k tomu termínu, jestli vás musím nevědět nějaký kompromis. Vymysleli jsme variantu, aby příště to zkusíme jinak. Tak, přerušíme 21. 9 lidí. Tak, vážení, už ne, nic dalšího nemáme. Kdo máte, co ještě nemáme? Zastupitel Haas. Já chci jenom chtěl vrátit k té poznámce o tom pasportu nemovitostí. Je to za velké, já žiju dlouhodobě v domnění, že takový dokument celní nemáme. Je to bylo v několika materiálech, které jsme projednávali, že tento materiál chybí. Takže jestli by bylo možné ho třeba zítra rozeslat všem zastupitelům, protože já opravdu nemám přehled o tom, jaké nemovitosti vlastníme, v jakém jsou stavu, jak se tady využívat a tak dále. Já myslím, že jak PDF-ku, my ho máme v té naší mapě, v tom my si my máme popsané. To je ten, a tam se doplňuje ta karta. Akorát nevím, jestli máme nějakého variantu exportu. Pavle. Já nevím, jak to v systému pasportu veškerý. Pojďme se technicky, my si to dokážeme zeptat. To dokážeme poslat, protože si to nedá. My tam máme mapu, která jasně ukazuje, kde vlastně ten majetek, do toho se vkládá informace v zásadě. Cíle je, aby ta správa majetku měla jako každému místu, objektu, kompletní přehled historie. No, tak to se vytváří, je to založeno, ale my si to dokážeme věc toho. Tam se tam vyskutují, zjistíme. Tak, další otázka. Není, pokud tomu tak není, tak já bych chtěl poděkovat za vaši účast. Ještě dáme lidem kolegy z jednotky požární ochrany. A chtěl bych tím pádem říct takovou, jsme jim vlastně to už klukům posílal radostnou zprávu, to je, že jsme zažádali o dotaci na cisternu, nové auto, a není to tady schváleno ještě. Poskytoval tady dotaci ministerstva místního rozvoje, ale z místního skupiny Český ráj a Polízeří jsme získali na 7,5 milionů majetku té rozpočetu autotrvné systémy 7 250 000. Takže vlastně, možná Pepa Forstu bude vědět, ale to bude řečeno, že poslední rok to přišlo do těch pohraničí někdy začátku 80. let. Nevíme, jestli se bude ještě letos, ale pokud se nestane nějaký zázrak, ale že někoho zavřeme jako tenkrát a proběhli ty kružby na MŠMT, tak nevím, důvod, proč bychom tu možná ještě letos, ještě jsme teda dlouho nejhorší na jaře 2019 měli novou systému. Takže to tak je to novinku, v zásadě skvělou bych řekl informaci, protože ta patra už má taky pár měsíců teďka za sebou. Ještě skvěle představit. Já bych teda, že poslední nový auto přišlo někdy kolem roku 1930. Od té doby tady nikdy nebylo žádný nový auto, vždycky tady bylo jenom použitý. Tady se zapomněl do historie. Po x letech nový auto. Tak. Takže to spíš ta nová informace. A současně podali jsme dneska žádost na nadace Agrofert na asi 270 000 na městské vody.
všechno. Pomůžu pošel, děkuji za účast. Další zastupitelstvo je 23.4. A to pracovní se teda popomíná ještě, protože systém nezapomínal ani ústavství a něco jiného. Děkujeme a prosím vás, něco máme chviličku, vy na mě dáme na chvíli přestupu.